Halo, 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 vstáváme. Kámo, teď tady ten ročník nesmí pochopitelně vedle sebe. Protože čtyřka byla slabá a ta pětka hrozně obnovila ten hype. A teď prostě, když to zase jako tu čtyřku, tak to bude... Tady. Kubo, dobrá práce, já ti dám teďka chvilku pauzu a přejdu k dalším velmi důležitým informacím a ty se týkají samozřejmě blížícího se gala večera. Ten 28. je už šestý pořadí, Clash of the Stars 6, tentokrát pod názvem One Night in Bangkok. Jedna noc v Bangkoku, celý náš gala večer i naše dnešní outfity jsou lazené v duchu dovolené Bangkoku a dobré nálady a hlavně tepla. Dneska bylo i v Praze velmi teplo, takže One Night in Bangkok nás čeká už 28. října opět v hale O2 Univerzum. Kámo, doufám, že nelíknou, že tady ty holky ve skutečnosti jsou taky tematicky připravený na One Night in Bangkok. Prosím, ne. Máme tu ještě jeden res, který bychom rádi splnili předtím, než si sem pozveme jednotlivý zápasníky, které na kartě Clash of the Stars 6 uvidíte. A to je jeden z našich zápasníků, taková velmi výrazná tvář. Představil se na Clash of the Stars 3, 4 a 5. Avizoval, že už se možná do klece nevrátí, nakonec ale svolil, vrátí se. Ne, teda už můžeme prozradit na tom nadcházejícím šestém turnaji, ale někdy v budoucnu určitě ano. Je to skvělý zpěvák, jazykový expert a uznávaný profesor Matouš Kaluba. Děkuji, stáre, děkuji. Matouši, ahoj, máme mikrofon. Aha, tak, co to bude? Zkus. Tak, dobrý večer, dámy a pánové. Já bych chtěl říct základní věc na úvod, abych to teda zrychlil a nějak to neprotahoval. Vážení občané České republiky, všichni, kdo mě vidíte, žádám vás všechny, udělejte si na mě pouhé 3 minuty vašeho času, klidně mi to stopujte. Musím podotknout, že k vám nemluvím ani jako prezident, ani jako politik, nýbrž jako řadový občan české příslušnosti. A předem se omlouvám, že nebudu až zas tak stručný. Ale jak jistě všichni víte, nepatřím mezi sportovní nadšence. A bohužel osud to tak chtěl, dostal jsem úděl zpívat, bavit lidi, a to ve světě a všude. Přeji si, aby ti z vás, co mě máte rádi, mě podpořili od čtvrtka 14. září až do 24. listopadu svými hlasy v Českém Slavíkovi. Samozřejmě i vaši přátelé, kterým tuto informaci můžete sdělit. Každého hlasu si budu nesmírně vážit, tak jako si vážím každého z vás. Bez rozdílu vaší osoby, povahy, vyznání, rasy, etnika nebo sexuální orientace. Dokoliv a kdykoliv budete chtít, můžete si přijít pro fotku, pro podpis, ale třeba jenom pro radu. Chci vám být na blízku a chci, abyste věděli, že já jsem ten, co tu bude pro každého z vás bez rozdílu. V dnešní době, která je plná nejistot, vám chci dát alespoň jednu jistotu, kterou vám nabídnu, a je to slib. Slib, který beru jako závazný. Nikdy jsem nesliboval, co jsem nemohl splnit. A proto vám závazně slibuji, že pokud se umístím alespoň na tom třetím místě, tak tu trofej, kterou získám, dám na hrob jedné veliké pěvecké legendě, panu Karlu Gottovi. Je to legenda světového formátu. Jako poctu jeho památce životního úspěchu. Za 19 dní tomu budou smutné 4 roky, co už mezi námi není. Ale věřím tomu, že kdyby mezi námi byl a žil, podpořil by mou touhu hnát se za svými sny. Protože on sám neváhal ani minutu se svých snů vzdát. Protože vzdát se svých snů, to by byl prostě hřích a ústup všem životním nástrahám, kterými nás dnešní svět den ode dne víc a víc zahlcuje. To přece nikdo nechceme. Obzvláště my, tak originální, hrdý český národ, na jehož příslušnost můžeme být právem pyšni. Dokázali jsme být ve světě originální v mnoha směrech, ať už hudby, sportu, průmyslu nebo kultury obecně. Já chci být dalším patronem ve světě, co bude šlechtit jméno České republiky, a bez ohledu na to, co by mě mělo čekat, se chci rvát silou ohně a větru za své sny. Čet. Budu bavit od Jabluňkova až po Cheb, od Lobendavy až po Vyšší Brod. Naše obyvatelstvo, ať jste z Prahy, Brna, Ostravy nebo Plzně, chci, aby já jsem dosová, po minulých Slavíkách mě napadlo vymyslet nějakou a zkusit někoho procpat do Slavíku, aby se to prostě bojkatovalo, jaká sračka to je. A říkal jsem si, ty vole, kdo by to mohl udělat, nebo jak bys to udělat, a on to udělá Kaluba, ty vole. Doslova, přemýšlel jsem o tím poměrně nedávno, říkal jsem si, ty někdo, chtělo by to, aby to někdo udělal, aby to dokázal, jaká sračka to je, a on to prostě vymyslí Kaluba, já končím, ty vole. Co vždycky znala moje tajné sny a přání. Podporovala mě a stála při mě jako jediná z rodiny,
a myslím AI si, že jedna z mála, jakožto jedna z mála neopakovatelných situací. To bylo rory, vole. Tak si myslím, že i takový krásný bronz by určitě potěšil. Já ovšem nedělám věci kvůli pozlátku, ale kvůli tomu, že chci dělat pořádně a baví mě. Dobrý, je to dlouhý, Matouši. A chci, abyste všichni věděli, že jenom jedna mocná čarodějnice, která přejme všechny nástrahy všedních dnů a dokáže nás na křídlech jemnějších, než jsou křídla motýlí, je to hudba. Je to vášeň. Je a to za influencery a organizaci Clash of the Stars vám přeji hezký zbytek dne a pěknou podívanou. Přátelé, Matouš Kaluba! A ty, který bučíte, vy si skvělí, já se děkuju za to. Vy, který bučíte, doufám, že vám to karma vrátí, jste jenom ubohý kůň, který v životě nic nedokázali. Udělej si vysokou školu, čeku noc. Ne. Samozřejmě, Matouš, vám moc děkuje. Určitě věří, že ho podpoříte na jeho cestě Českým slavíkem. Jehož hlasování se spouští na jeho webu českyslavík.cz 14. září a jehož finále galaveče odvysílá televize Nova někdy na konci listopadu. To si najdete na stránkách, ale Matouš tam bude nominovaný. Můžete pro něj hlasovat a umožnit mu splnit si jeho sen. Tohle bych nikdy nepodpořil. Ano, přesně Real tak, Karel. Tím udržíme palce a abychom to trošku rozjeli, tak si začneme pozývat fightery, kteří už budou bojovat právě 28. října na našem 6. gala večeru. Kubo, máš slovo. A jako tak, první fighter, který bude představený na Clash of the Stars 6, je už známá tvář z Clash of the Stars. Aha. Objevil se na druhém turnaji, svůj první zápas v naší organizaci prohrál, čili přichází si napravit chuť a je to Radim Roky Volák! Nevím, kdo to je. A jo, soupeřem je naopak nováček, nová tvář. Dobře. V rámci Clash of the Stars. Velký showman, troufám si říct. A je to Tomáš Podhorný! Nevím, Clash of the Stars už jsme měli pár lidí a pár králů, nebo lidí, co si říkali král. Ne, už zas. Krále Berouna například. Tentokrát tu máme nového vládce, krále TikToku, a jmenuje se Král Pablo! Jo, to je ten, co jsi s Gapou, no jo. A jo, soupeř, si no král sice neříká, I feel like Pablo. Ale možná dosavadního krále sesadí a je jim Patrick Corleone! Naší soupisce na 6. turnaji Clash of the Stars budou pochopitelně i naši bratři z nedalekého Slovenska. Jako další přichází skvělý komik, influencer, ne. Sportovec, ne. Boxer, ne. MMA zápasník a je to Berginho! Trenér Dynama, aha, okej. Okay. A jo, soupeř už jeden pokus v Clash of the Stars měl, ten aha. Bohužel nevyšel kvůli zranění. Pevně věříme a doufáme, že tentokrát to bude úspěšné a je to rapper a zápasník Riad. OK. A naše pány na pódium doplní pochopitelně také půvabné ženy. Jako první z nich přichází účastnice minulého Clash of the Stars, ta jedna z dvojic, která prohrála, kontroverzní influencerka, účastnice plno reality show a je to Satnady! Dobrý, to nejsou český, dobrý, už jsem se bál. Okay, dobře. Její soupeřka opět nová tvář v řadách Clash of the Stars. Žádný majitelka kozy. Anime baru PlayStation Princess. Tak, Kubo, já už jsem se velmi těšil zpátky za tento stůl. Zpátky na tiskovou konferenci. Máme tady spoustu nováčků. Vůbec nechápu, ale taky známé tváře. Asi by to je ta z té křižovatky. Real? Začít u našich dívek, které budou bojovat. Začneme teda u PlayStation Princess u tebe, ty jsi novou tváří, představ se divákům, kdo jsi, čemu se třeba věnuješ a proč jsi přijala výzvu do The Stars zrovna proti Satnady. Tak zdravím, já jsem PlayStation Princess, jsem rapérka, majitelka anime klubu a dělám i podcast s Mínou, Vylitej čaj. Každopádně vyzvala jsem Satnady, protože se nemáme už dlouho rádi. Dokonce mi naběhla do mýho klubu a tam jsme se docela pofajtili a já jí chci dát do huby prostě. Krátké video z té roztržky u tebe v klubu jsme viděli. Mělo to nějaké další pokračování? Prali jste se hodně tehdy? Hele, jenom jsme ji nechali vyhodit z našeho klubu a jinak jako internetový, no, takže se vidíme poprvé takhle face to face od té doby.
Reperka potahaná od Peťana. Mě by zajímalo, jestli to teda máme brát jako de facto odvetu, jestli tam byl nějaký vítěz v té první šarváce, nebo úplně ne. To bylo tam kde s Matějem Max Green. A nenechali nás jakoby se poprat, takže tohle já nevím, je joke. Prostě potom... A zajímavá paní, že jo, Brunslice, je zajímavá. Z strany minimálně. Já tam taky koukám, ty tebe už diváci znají. Teď ještě Brunslice máš říct, má dobrý kozy, že jo, nebo něco takového, to si říkal minule. Protože každá mince má dvě strany, jak to vnímáš tu vaši situaci tamní, tehdejší a ten váš vztah de facto ty. Já jsem naprosto unavená z těch keců, Borka chce fame. A vůbec to nebylo tak, jak jsi říkala, vystartovala si po mně, mlela si sračky, mleš o mě sračky pořád. Pomlouváš mě, šíříš o mě lži jenom kvůli tomu, že chceš fame. To je pravda. Samozřejmě, jak jinak. A mám od tebe zprávu na Instagramu pár měsíců před fightem, ať se stavím, zpromuju ti třeba bar. Pak najednou jsi řekla, že prostě, když jsem ti neodpověděla, tak prostě why not to udělat tady tou cestou, takže jestli chceš fame, já chci prachy, já mám ráda prachy, takže se tady ráda tady to zúčastním. Ty jsi ten fame taky chtěla, protože jsi šla do Lighthouse, ne? Ty jsi ten fame taky chtěla, ne? Protože jsi šla do těch reality show a doprostřed na ty krávo. Je to moje práce, zlato. Taky moje bude, uvidíš. Satnady, já ještě se vrátím k tému minulému zápasu. Ty jsi tehdy se střetla v kleci s Krutohankou. Tehdy to nevyšlo. Je teďka nějaká změna v rámci tvé přípravy? S kým trénuješ? Jsou tam nějaké nové tváře v rámci tvého týmu? Ten borec vlevo vypadá jak refiu. To je refiu. Docela dost změnilo, tady je rytmus. Z některých lidí se vyklubali zajímavé osobnosti. A některý zůstali jako třeba Míša Dostálová, ale a já chci říct, že v zápase s Hankou já jsem vůči ní měla respekt. Já jsem vystupovala z odpovědi a profesionálně, protože ona je profík ve své práci. Triple ale rap, tady soupiska. To je prostě čistý bizár, takže přistupuju to k tomu stejně. Jo, určitě trénuju, určitě se budu snažit, ale vůbec tady to nemůžu brát vážně, tady to je cringe. Naznačuješ tedy, že dle toho, co si teď myslíš, že tvoje soupeřka aktuální princes bude snadnější cíl, než byla předtím Hanka? Nikdy nikoho nepodceňuju, ale určitě co se týče nějaký intelektuální kapacity si myslím, že určitě, takže moment. Nevím, co k tomu prostě říct. Já jsem tady jenom pro srandu a jdu se tady užít večer. Že zrovna ty něco říkáš o intelektuálu, ty krávo. Bergi, posuneme se k tobě. Ty jsi opět relativně novou tváří v Clash of the Stars. Mohli jsme tě už vidět, diváci tě mohli vidět v rámci tréninkového týmu, přípravného týmu u našeho šampiona Tomáše Kryžana. Ty jsi ho trénoval, možná ho dále trénuješ. Zkus se divákům ale přesto představit, odkud jsi, co děláš, čemu se věnuješ. Čaute, je vás tu strašne veľa, mne sa to strašne ľúbi, lebo je to úplne že excelentné, jak podporujete takúto výbornú organizáciu. Ja som Bergi, ja som trénoval aj Tomera na tie jeho dva zápasy. Ja som 7 rokov boxujem a robím na Instagrame, vo videách. A to je celé. Tebe čeká zápas proti Riadovi podľa pravidel MMA. Máš už nějaký MMA zápas za sebou? Nemám, já jsem ještě MMA, pod pravidlami MMA nefajtoval, takže bude to pro mě něco úplně nové, takže se na to těším. Riade, teďka dáme prostor tobě, jak jsem říkal, ty už si jeden pokus Clash of the Stars měl si nastoupit proti Eriku Výškovi, tehdy to nevyšlo, řekni nám, co se stalo, proč jsi ze zápasu odpadl. What's up, zdravím Duplex, takže ze zápasu jsem odpadl, protože jsem si zranil rameno, ale uzdravil jsem ho a teď jsem připravený se postavit proti mému slovenskému soupeři Bergimu. Bude to skvělé. Já si myslím, od toho zápasu se očekává vysoká sportovní úroveň. Oba dva jste relativně dost zkušení v tom, co děláte, takže myslím si, že sportovní a fighterská kvalita bude velmi, velmi vysoká. Pojďme dál. Máme tady jednoho krále. Jeden 555 gifted a tedy jich subtokár 808. A zdravím, co je sračky, co je. 74 gift subs in the chat. To, že... Zase děláte chlapi, velký chlapi jste. Podle reakce diváků asi nepříliš oblíbený král, ale králi to může být jedno. Pablo, představ se nám ty. I feel like Pablo. Odkud jsi, čeho jsi král a jak ses té koruně dostal? Pro moje lidi určitě, i pro vás, pro sračky, jsem ze Sokolova. Asi mě všichni znají, hodně lidí mě znají. Chci vám říct jednu věc.
to, co jste viděli poprvé v tom zápase, tak se teď máte na co těšit, já vám ty držky zavřu všem, OK? No, teď můžete řvát, co je, už nikdo neřvete? Ty jsi teď zmínil nějaký zápas, o co šlo, povíš o tom něco víc? Měl jsem jeden zápas, vlastně jsem si takhle domluvil něco, nějak mi to nevyšlo, vykašlal jsem se na to, netrénoval jsem. Dostal jsem druhou šanci, kterou určitě teď nepromarním a dám do toho všechno. Mám dobrýho trenéra a jdu do toho. A co říkáš na svého soupeře, Patrika Corleona? Můj soupeř to je, já nevím, jak ho nazvat, no jestli ženou nebo nějakým frajírkem namachrovaným, který chce sledovanost a který chce, aby celý národ viděl jeho Mercedesa a já nevím, co všechno. Já nevím, co k němu říct, to je sračka další, obyčejná, která se chce zviditelnit. A vy se dneska vidíte poprvé, nebo už se nějak znáte další dobu? Týmek vypadá jak kombinace DJ Khaleda a Rytmuse. Patriku, já si aniž bych ti kladl jakoukoliv otázku, tak tě nechám reagovat, protože tě vzkazů na tvou osobu tady bylo dost. Já vás všechny zdravím, čaute, ahojte, ahoj, super atmosféra tady v duplexu, čau. Čau. Takže prosím, v první řadě, lidi, asi všichni víte, co to v překladu znamená romský kár. Víte, co je kár? Hej, ty idiote, ty nejsi král Pablo, ty jsi kár Pablo, jo, chápeš? Jo, to je pravda. Hej, v první řadě si uvědom, že jsi kár Pablo, no, ne král kár, Pablo. Ani si to To první, to bych ti k tomu chtěl říct. Ani si nejdřív to držky, když a mluví. Za druhý, jo. Za druhý, to, že tady meleš ten tvůj první zápas a že trénuješ, trénovat můžeš, jak chceš, vem si na sebe i klidně do ringu, ty vole, co to máš za kostým? Dneska je Mikuláš a čert? Já nevím, je? Hej, brácho, co je dneska? Dneska není, ty vole, 5. prosince, co děláš? Poslouchej. Nestraš ty děcka, ty je strašíš těma vousama, co vypadáš jak Arab. Ale vždyť ty si... strašíš dneska děcka kostýmem? Ale vždyť ty přece hraješ na Pabla, když chodíš k barbrovi, tak si... Chodím k barbrovi 10 let, jo, a co tam říkáš, sráči, co tam říkáš? Hoďte mi to na Pabla. Hoďte mi to na Pabla, jo, jasně. Jo. Takže tady toho idiota asi všichni znáte, on má jenom plnou hubu keců, ale já mu ji v kleci zavřu zase a těším se strašně moc na to. Mám k tomu, mám říct, děkuju za podporu, děkuju všem za podporu, jste skvělí, cítím z vás to pozitivum směrem ke mně. Děkuju moc, ať jste tady, ty vole, Češi, Vietnamci, Gádže, Romáci, díky moc, jedeme ho rozbít! Tohle to je další zápas podle pravidel MMA. Náš poslední zápas, ke kterému jsme se ještě v rámci této skupiny nedostali, mezi Tomášem Podhorným a Radimem Volákem, bude podle pravidel thaiboxu, avšak v malých MMA profi rukavicích. Tome, ty jsi nováčkem v řadách Clash of the Stars, my už se ale známe nějakou dobu, přesto se divákům možná trošku představ, kolik ti je třeba lépku. To je jak Brno, před hlava jsem věděl ráno. Že zdravím celý duplex tady a v zájetí tady všech těch... Dobrý, lepší. V zajetí tady všech influencerů, tiktokerů, králů, jsem asi nikdo, nicméně mě někdo tady z Clashe zavolal, tak jsem musel přijít, takže je na čase to vyřešit. Ten váš vztah s Radimem je osobní, on si o ten zápas s tebou vyloženě řekl, proběhla lavina vlastně storíček, výzev, vzkazů na Instagramu. Potom jsme si začali volat napřímo, ten zápas je dohodnutý, je podepsaný, bude. Řekni divákům, jaké je zákulisí a co vás vedlo k tomu si to rozdat nakonec v kleci. Hele kamaráde, jeden večer jsem šel spát, vstal jsem a ráno mi začal blikat direkt. Na direktu mi lidi začali přeposílat na Instagramu výzvu, kterou tam ten pán směřoval k Vaškovi Mikuláškovi, Lakimu Royalovi, potom ke mně. S tím, že samozřejmě věděl, že Vašek ten zápas přímo nemůže jako zápasník OKTAGONu. Lucky, že nastoupit asi nemůže taky. Nezbylo na mě, než to vyřešit. Jestli to je to osobní pro něj, pro mě to osobní není. Pro mě ten člověk zůstane, ať ten zápas dopadne jakkoliv. A kdyby to bylo tak osobní, mohl to vyřešit bez Clashe. K tomu se neodhodlal, kamaráde, takže pojďme na to. Radíme, budeš na to nějak reagovat? No, přemýšlím nad tím. Kdo to je? Ono je to jako pro mě osobní z toho důvodu, že prostě dlouho jsem plno věcí přehlížel, jak prostě si mě tady prostě kluci z Orlové furt berou do huby a už toho mám prostě dost. A
Minulý rok jsem prožil celkem jako dost nádherný, ale Silvestr mi něco zkazilo a já jsem se po půl roce až dozvěděl, co mi ten Silvestr zkazilo vyloženě. A po půl roce někoho nahanět a jakože já bylo to tak nebo tak, ne, prostě stačilo mi dotknout se jeho ega a mám zápas. Dobře, a kde to teda jako konkrétně začalo, ten váš spor? Nevím jako kde to původně začalo, ale prostě stačilo mi, nebo stačí mi, že má potřebu furt opírat se do tříletého prostě mého starého období, jakože hodně špatného období. A furt si z toho dělat srandu mi prostě nepřijde úplně jakože OK. Vůbec nechápu, tak prostě je to pro mě osobní, prostě ten zápas vyloženě chci z mnoha důvodů. Je to pro tebe osobní, stejně jako třeba pro Sadnady a tady PlayStation Princess, který si už na svoji adresu vyjádřili spoustu nenávistných vzkazů. Já mám se to znamenat, PlayStation Princess. I tomu, třeba když jsi měl vlastně úvodní zápas tady v organizaci Clash of the Stars před rokem na dvojce, kde jsi šel proti Jirkovi Charizanovi, tam to jsi to bral čistě jako sportovně. Vy jste se předtím s Jirkou nějak asi neznali, ani jste proti sobě nic neměli. Ano, tam jsem to bral čistě sportovně, proto jsem prostě vnímal kluka, který mladýho kluka, který sportuje, podniká a prostě nechtěl jsem mu vyloženě ublížit, tak prostě během toho prvního kola, během té první rány jsem se fakt lekl, protože dlouho jsem takovou nikomu nenašupal. Ale můžete mi věřit, že tady prostě stopku mít nebudu. Pojďme se možná ještě zastavit u toho tvého prvního zápasu. Tam se stala taková zajímavá situace, i jestli si to, přátelé, pamatujete vy, kdo sledoval živě druhý turnaj Clash of the Stars. My jsme to s Tomášem komentovali. Tam došlo k takové jako zvláštní situaci, že ty si Jirku nahulil, on se tam začal motat, kroutit a ty místo toho vlastně, aby ho jako dodělal. Tak si se zastavil nechal, až se vzpamatuje. Proč? Protože s tím mám špatnou Líknul zkušenost. Jsem to, přišel jsem prostě, na to. Že bych mu mohl udělat prostě něco víc, když to teďka něco víc udělat chci. Okay. Ty jsi v rámci naší rozhovoru zmínil, že potřebuješ mluvit s jednou osobou, ale s tou osobou chceš mluvit až potom, co zlomíš Tomáše. Ty evidentně ta osoba se mnou mluvit ani nechce, takže prostě chci to dodělat, dotáhnout, vybojovat si nějaký respekt a prostě žít si v klidu a v míru. Tome, váš zápas je vypsaný podle pravidel tajského boxu v malých rukavicích, okay, včetně všech loktů a kolen, samozřejmě i do hlavy. S kým trénuješ? S kým budeš tu přípravu podstupovat? Hele, já trénuju v Pretorian Fight Gymu u Kuby Gazdíka, takže u toho nejlepšího, co na Ostravě je. Do přípravy mi teďka připadá i vlastně Vašek Mikulášek, který skončil zápas, takže přibírám do přípravy i ho. Já bych se možná vyjádřil ještě k tomu, co Radim říkal, protože mě to zvedá z ležidle. Je to prostě kluk z půdy. To je prostě kluk, který je zalezlý se svým králíkem, ty vole. Je to kluk, ty vole, někde z Dětmarovic. Řekni mi, co ty jsi za člověka, jsi za člověka, že dokáže, že soudíš prostě někoho, jak jak se... Já říkám fakta, kamaráde. Já říkám dobré, fakta. Ale já jsem spokojený se svým životem. A proč ty do něho prostě se musíš potřebovat? Víš co, kamaráde, já jsem tě nevyzval, chápeš? Já jsem tvoji komfortní zónu nenarušil, ty moji jo, příteli. No, víš co, fakt to narušil jsi jenom kvůli toho, že jsi lehce mentálně člověk, který má zájem o nějakou minimální pozornost, chápeš to? Chtěl jsi nahodit zápas, chtěl jsi nahodit followery, nebyl jsi schopný přijet osobně, když bydlíš 5 minut vedle mě, jsi prostě kunda, kundou zůstaneš, rozumíš? To uvidíme. No, v pořádku, kamaráde. V pořádku, já ti moc fandím, já ti přeju všechno, já vím, že máš osobní teda věci, spory, doufám, že o to více trénuješ, že o to více makáš, protože já na ten zápas se chystám úplně stejně, jako kdybych se chystal na nějakého profíka, píčo, jsem rozbitý, zničený a kamaráde, za to všechno zaplatíš. Takže doufám, že se nechystám na to, aby ten zápas byl půlminutový a doufám, že předvedeš, co chceš. Uvidíme, kdo bude platit. No, bráško, já na kontě něco mám, u tebe je to horší trošku. Takže... A tady mě asi někdo nepochopil úplně, pak jsem se zmínil i ty vole o tom, kdo já je retardovaný. Já tě chápu dost, příteli. Takže se na to těším a doufám, že to bude stát za to, milý Radime. A doufám, že budeš vtipnější soupeř, než jsi zápasník. Dobře, výborně, já bych tímto uzavřel první část a posuneme se k dnešním prvním staredownům. Jdeme na to. Prostě ten týpek řekl to, že je mentálně úplně stejně, jak Sergej, když mluvil o těch dáme jídlo kurýrech. Říkal, vaši a jako první zápas, ke kterému si dáme staredown, bude duel mezi Radimem Rokým jako, Volákem a Čem Podhorným. Ale
Dobrý, dobrý, už jděte, vole. Dobré. Aha. 1-0-6. Přátelé, to je úvodní zápas 6. karty Clash of the Stars. Radim Roky Volák a Tomáš Podhorný. A druhý zápas, ke kterému si dáme stare down, bude duel mezi Patrikem Corleonem a Králem Pablo. Patrik Corleone Vrbovský. Brno hlavák. Přátelé, to je druhý zápas Clash of the Stars 6, Král Pablo proti Patriku Corleonem. Třetí zápas, ke kterému si dáme stare down, je mezi Riadem a Bergíněm. Dobré, W, W, W. Žádný cecky, žádný cecky. To je třetí zápas nadcházejícího turnaje Clash of the Stars. Bergíňo proti Riadovi. No a stare down k poslednímu zápasu z této sestavy je duel mezi Satnady a PlayStation Princess. PlayStation Princess. To má za out... Co to má za outfit? Žádný cecky, žádný cecky, žádný cecky, žádný cecky, žádný cecky. Čtvrtý zápas, 6. karty Clash of the Stars. Satnady proti PlayStation Princess. A my pokračujeme dál, Tomáši. Jo, jo. Je to tak, pokračujeme dál, pozveme si na pódium tentokrát tři zápasy. Kubo, čekám na tebe, řada je na úvod na tobě. Já právě koukám, kdo přijde jako první. No, je to velice známá tvář, nejen Clash of the Stars, ale Simonos. I všech dalších sociálních sítích. Se svým skóre v Clash of the Stars 0-2 si přichází napravit chuť. Internetový pojem, nebo on si tak rád říká, bývalý fotbalista, člen TV Twix a je to Uhu! A jo, soupeř, opět nová tvář v rámci Clash of the Stars a borec, který dokazuje, že život je čistá fantázia a je to Peter Kobra Kuťka! Lukičet, koláček štěstí. Koláček. Další přichází opět známá tvář z Clash of the Stars. Představil se na minulém turnaji, svůj zápas vyhrál a je to Snakes! Boj. Je tam napsaný, budeš mít štěstí. Díky. Jo, soupeřem. Další nováček v řadách Clash of the Stars. Učitel až dobrý, řekl bych zakázaných a smrtících technik, oh, je to TikToker Simonos! Jako další přijdou aktéři zápasu, který jsme už oznámili na nedávném festivalu v Ostravě, na festivalu Sold Out. A jako první z nich přichází člověk, který to má v Clash of the Stars 1-0, svůj úvodní zápas vyhrál a je to Malej Zmiozel!
A já jsem velmi rád, že jeho soupeřem a borcem, kterého si teď pozveme na scénu, je navrátilec, řekl bych až odchovanec Clash of the Stars, a je to Max Green! Máme tu teď o dvě židle navíc, to je z důvodu toho, že jsme tu minule měli a představovali o jeden zápas více a už je to v pořádku, tak si klidně můžeme posunout k sobě. A já nemůžu jinak, než začít od kraje, od našeho navrátilce, vlastně zápasníka, kterého jsme mohli vidět hned na úplně první tiskovce Clash of the Stars. Je to legenda ve stylu Huhu. Veterán Clash of the Stars, to je to správné slovo. Tak Huhu, jak se cítíš zpátky v Clashi a jak jsi připraven na svůj další zápas? Ale cítím se výborně, děkuju za přivítání tak tím veteránem a cítím se výborně. Na zápas jsem úplně ještě úplně, ale budu fakt připravený, takže ten škůdka nebo kobra se má fakt na co těšit. Jak moc velká chuť toho vyhrát tam teďkon u tebe, protože ty jsi měl první zápas s Budíkem v boxu, ten si dost rychle prohrál, pak jsi měl zápas s Jardou Kotlárem, dopadlo to víceméně obdobně, akorát v MMA v kleci strachu, tak jaká motivace tam je teď porazit kobru? Hele, obrovská, protože prohrát tři zápasy takhle v řadě už by bylo špatný, potupný a vlastně nechci prohrát, neprohraju. A prostě neprohraju, tečka. Nevím, co bych ti víc tomu řekl. Dobře, a můžeme se opět i dnes těšit na tvůj legendární trash talk, který jsi tady rozjel před 2 roky s Budíkem a ty tvoje hlášky. Ale všechno bude, my nebudem. A ta spolupráce musí fungovat, jak se říká. Dobře, no tak se moc těšíme, co přijde. Kobro, vítáme tě tu mezi námi, přátelé, bratislavský symbol. Kobra. Největší fotbalový fanoušek v Bratislavě. Tak co, jak si to užíváš v Praze, Kobro? Čistá fantazia! Oh yeah! A co říkáš na svýho protivníka, Huha? Jo, Huhu dostane na p***o! Bude to čistá fantazia! Kámo, já ti jdu tvojí fantáziu, tak vole, vymlátím z hlavy, že se s tou bude posereš. Jebem tě, ty mrtko, ty z***te, ty vyjeba. Ne. Děkuju. No, my jsme mimochodem dneska viděli i menší jako nějakou potyčku, kde to bylo, na hotelu. Co se vlastně stalo? Kdo to začal? O co šlo? Kobro, vyjádřete se. Já jsem šel z těch zkoušení toho oblečení a co nevidím, toho blbečka, jak tam zase kalí, jo. Když jsem mu psal, říkal, ty vole, ať aspoň na tu tiskovku přijde střízlivej a ne na chcanej, ty vole, jak nějakej, já nevím, ty vole, prostě čobolák, jako co víc čekat. Kobro, vyjádři se k tomu taky. Ten blbeček ti rozbije hubu, ty z... Jebaná! Oh, yeah! No. Kámo, ty vole, ty máš slovník, ty vole, ale fakt nevím, ty umíš jenom nadávat, fakt nic jiného neumíš, jenom fantázia. Fantázia, můžu mi skočit na kokot. Ale jako tvoje orientace je tady každému asi úplně jedno, jo? No a jak vůbec vzniklo to, že... Promiň, ano, co jsi říkal? Nech mi skočí aj tak na kár. A jak vůbec, borci, vzniklo to, že zrovna vy dva proti sobě jdete do klece? Je tam nějaký jako pozadí? Huhu, ty jsi dost často i veřejně dával storíčka proti Kobrovi, že se ti nelíbí jeho chování. Jo, tak vadí mi, jak on pořád jako dává ty storíčka s tím chlastem a takový prostě. Ale je to každýho věc. Já jsem mu skrze to napsal, on do mě rozjel nějaký bomby. Týpek prostě imoutuje, vole, co to je? Že bych s ním mohl mít zápas, nahned jsem ho vyzval, neváhal jsem v té Ostravě a během 10 minut přišla odpověď. No a už jsme došli podepisovat, no, a jsme tady. A rozdáme si to v kleci. Ty máš za sebou 2 zápasy v Clash of the Stars, jak jsme to už řekli 2x, oba 2 si prohrál. Co budeš dělat pro to, aby se podobný scénář neopakoval? Je tam třeba nějaká změna v přípravě, nebo v přístupu, nebo ve výběru realizačního týmu, trenéra? Ale přestal jsem dělat spoustu špatných věcí, co jsem dělal předtím. Věnuju se tréninku a
teď prostě si jdu pro výhru za každou cenu, jako. OK, ještě by mě teda zajímalo, dám slovo ještě Kobrovi. Kobro, jak bude probíhat tvoje příprava na Huha? To všechny zajímá. Chodím na priváci kůrova, je to čistá fantázia. Ty jsi přijel, Peťo, do Prahy už včera. Kde jsi byl včera? Byl jsem kůrovat na priváte s jednou kundou. Byla to čistá fantázia. Co tam děláš? Dobře, to jsem čekal. Než se pustíme, než se pustíme k dalším bojovníkům, já poprosím hostesky firmy Check Pod, Saru Short za nového Saba, děkuju Vokulko za prsátku. Na pódium, aby rozdali nám a našim bojovníkům své dárky. Jedná se o distributora elektronických cigaret o sice neslušném názvu, ale za to velice slušnou dávkou nikotinu. Takže holky nám to tady rozdají. Aha. Děkujeme moc. E-shop checkpod.cz je jedním z našich partnerů. Tak, posuneme se k dneska prvnímu hadovi v pořadí. Trochu možná pomalejší, pomalu Snakesy. Mluvím k tobě. Tebe čeká už, nepletuli se, třetí zápas? Třetí zápas v Clash of the Stars. Vem si mikrofon, abychom tě slyšeli. A on nefunguje, že jo? Tak... Funguje. A tentokrát tě čeká v kleci Simonos. Vy jste si ten zápas domluvili víceméně bez nás, na sociálních sítích jste se vyhrotili opravdu do extrému. V čem ti tak moc Simonos vadí? Proč jsi chtěl v kleci zrovna ho? Že, dámy a pánové, je to šestý turnaj, což jsem velice rád. Šestky mám rád, nikde mají limit, jak se říká. A Simonos, no hele, našli jsme se, on se mě našel, vyhejtoval mě, tak jsme si to jako napsali, že do toho půjdem a nevím, dává tam nějaký icička, myslí si, že je vtipnej, posílej ty ružičky, já vám pošlu jednu na rypák a půjdu do píšťaly, jako víš co. Jo? Já nemám co na to říct, jo. Užívám si mladou a jsem šťastný a těším se do zápasu. Co tvoje příprava a tréninky? V čem jsou třeba jiné? Jsou líp něžem jiné vůbec? Tak tréninky, tak určitě jsem polepšil, co se týče stravy, jo. Stravy, saláty, jedu zeleninu, jedu kondici. A já myslím, že příprava je dobrá a já myslím, že Simonos není jakoby nějaký enemy, na který bych musel úplně pracně pracovat. Užívám si do toho přítelkyni, která trošku drápe jako kočka, jak se říká, ale každopádně, nevím, no, nejradši, když ho vidím, bych ho nahulil, no. No, tak ještě vydrž do klece, no, okay. Máte ještě čas do zápasu. Simonosi, teď je úvod, teď je prostor pro tebe se uvést, divákům se představit a říct nám tvůj úhel pohledu, proč ty jsi stál o zápas právě se Snakesem. Tak, já jsem Simonos, mě můžete znát jako učitele bojových umění, hlavně těch zakázaných, jak bylo řečeno, první český NPC streamer a Snake se chci z toho důvodu, abych ukázal lidem, že doopravdy mám na to člověka rozsekat na sračky. A Snakes mi přijde jako ideální adept. Ideální adept. Všechny zápasy, které teď momentálně na pódiu jsou, proběhnou podle pravidel MMA. Znáš pravidla MMA? Víš, co je zakázané? Víš, co si musíš nechat v kleci ujít, takzvaně? Vím, o co jde a mrzí mě to. Kdyby tam byly povolené, kdyby tam pravidla nebyla žádná, kdyby to byl full fight, jakou techniku by si na Snakes použil? No. Jasná, loketní a konec hned. Loketní tu všichni známe. Maxi Greene, obrátím se teď na tebe, vítám tě zpátky v našich řadách. Byla to chvilka, divákům i nám si velmi chyběl. Řekni ty, co pro tebe znamená být opět v Clash of the Stars a jak se těšíš na zápas právě s malým Zmiozelem. Děkuju za přivítání, jsem rád, že můžu být tady zase zpátky mezi vámi. Chci hrozně moc poděkovat Tomáši Lesimu, že mi hodně pomohl, i speakerovi, manažerovi a i lidem, který mám blízký. Jinak na zápas se fakt těším, trénuju, chodím do Spable Gymu, takže budu vytrénovaný na 1000%. To jsem viděl, to jsme viděli všichni, že se zprávy ukázal na tréninku ve Spable Gymu, v jednom z nejznámějších, historicky nejlepších a nejúspěšnějších gymů v Česku. Jak je to tam bylo? Jak tě kluci přijali a jak jsi zatrénoval? A kolikrát jsi tam byl už? Ve čtvrtek jsem byl poprvý. Byl to sice náročný trénink, ale dal jsem to, vydržel jsem to a ke mně se chovali hezky. Věříš tomu, že budeš na tento zápas v té nejlepší formě, v jaké jsi zatím do zápasu nastupoval? Věřím tomu, že budu připravený na
1000%, protože jelikož tam jsou fakt tvrdý tréninky, tam nikdo žádný flákání neudělá, takže makat, makat, makat. Já jsem si včera všiml, že jsi přidával na sociální sítě, že vlastně v té přípravě ti pomáhá tvůj nový sponzor, který tě zásobuje suplementy, dával jsi to tuším na storíčko. Vlastně mám novýho sponzora, je to vlastně, který mě zásobuje skvělými produkty Kratom. Kratom VIP je vlastně nejoblíbenější Kratom na trhu. Já koukám, ty máš jeho tričko vlastně, aha, takže... Proto ho chci čtvrtečně pozdravit. Takže promuješ, aha, to tam. Dobře, dobře, Maxi. No tak se obrátíme na tvého protivníka, malého Zmiozela. Velmi oblíbenou tvář, stejně jako Maxe v Clash of the Stars. Ty máš za sebou jeden zápas, kdy jsi šel proti vlastně protivníkovi, který má podobný handicap, co se týče výšky. Vyhrál jsi. Tak jak se cítíš a... Co říkáš na svého nového protivníka, Maxe Greena, v čem je ta změna? Hele, cítím se skvěle, už měsíc trénuju, Max začal včera, takže paráda, já jsem připravený až, budou padat bombs a ukážu, že i malí borci mají koule. Já se na to mega moc těším, až tě v tom klesi rozbiju, kámo. Kámo, podívej se, jakou máš hubu teďkon, počkej, až skončím s tebou, jakou budíš potom. Já jsem vědavý, jak ty to už stojíš. Co jsi říkal? Dostaneš pořádný rány. Maxi, prober se z té diskotéky, ty vole. Pojď do ringu. Vypadáš jak ty vole z Pána prštěnu, ten Gimli, ten trpaslík. Poslouchej mě. Ty mi o vzhledu nic neříkej. Podívej se na sebe, ty tučňáku. A pak já si za to neštidím. Tučňáku. Vy jste v rámci Clash of the Stars Sold Out Festivalu měli i svůj úvodní stare down. Jak tam na tebe Max působil? Měl sílu, jak jste se přetlačovali? Neměl sílu, já jsem se tam držel, aby jsme nespadli, protože tam bylo asi jenom půl metru pódium a kdyby do mě strčil, aby spadl dolů, no. Maxi, co jak to působilo na tebe, ten první stare down? Ale ten první stare down byl docela dost zajímavý, akorát jak říkal tady Zmiozel, tam bylo právě málo místa, takže tam se nedalo nic jiného dělat. Tak si to vynahradíme dneska. Jasná věc. Tak jsme zvědaví, tak se moc těšíme. Mm-hmm. Přátelé, já jenom ještě malá vsuvka, já se omlouvám, že koukám tady do telefonu, ale dostávám průběžně informace o prodeji lístku. Blížíme se k vyprodání, nezbývá nám těch lístků opravdu mnoho, takže kdo ještě lístek nemá, tak rychle naběhněte na Ticketmaster nebo Ticketportal a zkuste si ulovit ještě zbývající lístky. Kubo, skočil jsem ti do řeči, jestli jsi měl nějakou otázku. No ale v tomhle případě skákej do řeči, je nadál, dál a dál, tyjo. Zajímavý, no tak super, tak jsme moc rádi, přátelé. Můžu ještě? Můžu ještě? Ano, pojdej. Já bych ještě pozdravit jednu streamerku, která na nás kouká teďka aktuálně, jmenuje se Dajinka na Twitchi, na nás kouká, tak jí srdečně zdravím. Dobře, tak jo, tak jsme pozdravili i streamerku. Já bych chtěl pozdravit moji mámu, čau mami. Zdravice máme za sebou. Pojďme se zase na chvilku zastavit u Huha, naší tváře Clash of the Stars 1. Ty jsi na té první tiskovce byl dost divokej, jel si ten trash talk jako rotačák, hlášky, tvoje děti se o mě budou učit v dějepise a tak dále a tak dále. Dneska jsi takový jako poklidnej relativně. Jo, ale protože tenhle ten škůdka, kůdka, kobra je takovej, vole, člověk, který žije jenom prostě party a furt zůstává na té diskotéce, jo. Podívej se, teďka tady všichni pijou vodu, nějaký prime, a on tady má prostě ve trojce skleničce nalitou vodku. Ty vole, tak co bych tomu říkal, ty vole, nevím, kámo, prostě no. Ne, neříkej nic. Má k tomu něco kobra? Kámo, já mám svůj svět a čo rozjebím, ově! Huhu, tebe už čeká třetí zápas, bojoval si proti Budíkovi. Bojoval jsi taky proti nahlas. Jardovi Kotlárovi. Budík. Jak by si ohodnotil Kobru ve srovnání s tvými předešlými soupeři? Myslím si, že je to oproti ním hodně slabší soupeř, ale nebudu ho určitě podceňovat. Děkuju. Ale myslím si, že by měl vyhrát. Jako no. Dějíc, ale on nepotřebuje ani mikrofon, když tady mluví, jo, protože se něho řve jak idiot. Tak... díky, Martine, díky. Kobro. Naopak, když ty by si viděl si předešlé zápasy Huha proti Budíkovi a proti Jardovi? Ne, ani ma to vůbec nezaujíma, já ho chcem rozjebať v prvom kole, dostane na piču!
Simonosi, co naopak ty? Sledoval jsi ty předchozí zápasy Snakese? U Snakese jsem sledoval a překvapil mě jeho první zápas, kde vydržel hodně run od Tadeáše, ale s Králem Berouna to bylo ubohý. Král Berouna nic nedělal a to vlastně, to se nedá brát nějakou výhra, mi přijde. Takže když si ty zápasy sledoval, viděl jsi, analyzoval jsi je nějak, máš nějaký gameplay na něho, nějaké speciální techniky nebo taktiku? Moje vize je taková, že bych byl na high kick, to je, to si přeju, aby dát ho na high kick, první, druhý kolo. To je doslova troll akorát. By si rád ukončil Snake. To je normální člověk, prostě dělá píčově náma. Ty vole, ty si nepředvěd vůbec nic, já tě vůbec neznám. Tady děláš, ty vole, posílat ti trapný ružičky, ty vole, po kusech, ty vole, jak steklej si, ty vole, na lidi, ty vole, furt nějaký ECQ, ty vole, si trapnej, stavení, růže stavení, si trapnej, ty vole, jak píča v dešti, ty vole, a vůbec mě nezajímáš, ty vole, vyfasuješ. To jsi přehnal, vole. A pojď do píči. To uvidíš, vole. Je to nezajímá, ty vole. To přehnal, vole. To nezajímá, vole, ty vole. Vylešu ti válku, kámo, bude to, poustav si tu, vole. Zmrde. A z rypáku ti udělám, kolí utočí, vole. Nezajímáš mě, vole. A mi dala ti bude hulit. To jsem přehnal, ale hej, zabij tě, ti říkám. Jsem na tebe zvědavej, vole. Jsem na tebe zvědavej, vole. Kevine, dej si na mě pozor. A poslední otázka, než se posuneme k dalším staredownům na naše dva zbývající bojovníky. Maxi, jak ty bys ohodnotil minulý zápas s děkuji, malou zbývozala proti měsíce. Obrovi? Udělal na tebe dojem? Řeknu to takhle, já jsem na gala večeru nebyl, ale byl jsem v Anime Coffee, tam bylo pay-per-views, takže jsem na to koukali a dosila jsem, ale jich měl snažil. Jo, a přál jsem mu to výhru, přál jsem mu to. Dominiku, co naopak ty? Ty už jsi měl možnost sledovat dva zápasy Maxe Greena. V prvním zápase prohrál proti Matoušovi Kalubovi, ve druhém v deathmatchi prohrál opět proti Matoušovi a taky proti Klukovi s Kamením. Jak vnímáš ty svého soupeře jakožto sportovce? Vidíš tam nějaké silné nebo slabé stránky? No, bude to jeho další prohra, no, do třetice. Takže 0-3 bude jeho skóre po vašem zápase. Naopak 2-0. To uvidíme, kámo, to uvidíme. Ty už nic neuvidíš, až bude konec zápasu. Kámo, já trénuji ve Spable Gymu, to je nejlepší gym na světě. Super. Přátelé, OK. Já ještě možná mám poslední otázku na Simonose, protože vlastně to si určitě mnozí z vás pamatujete, když jsme měli závěrečnou tiskovou konferenci k minulému turnaji, stal se tam takový incident. Ty jsi přišel během zpěvu za Matoušem Kalubou incident. A vyjádřil jsi mu tam vlastně nesouhlas nějaký svůj... O, ty pičo, kam máš do flusu, liebe ti? Uklidně se, ty mršino. Sedni si, to vole. Letělo, ty vole. Sedni si, pičo, sedni si. Tak to se přiznám, zaskočilo popravdě i dost mě. Během toho, co jsem ti vlastně pokládal otázku, Snakes... Je trochu nevyvážený ten Snakes. Snakesy, co se stalo, že jsi měl důvod na Simonu se vystartovat? Ale už je točí, ty vole, nebo už je točí, ty vole, ty buzerante jeden, ty vole. Já ti říkám, ty vole, budeš do prdele, ty vole. A co jako s vampírákem, ty vole? Tady s nějakým berou nějakým skurveným, ty vole. Vše do píči do 14 vteřinách, ty vole. A co jako, že jsi udělal, protože nic nez těch, ty Pojďme to, borci, zatím uklidnit, budete mít ještě stardown, tak si šetřete síly. Dokončím otázku. Matouš Kaluba. Tak viděl bys si s ním jako možný zápas do budoucna po tom, co se stalo na naší závěrečné tiskovce Clash of the Stars 5? Klidně bych si dal s Matoušem další zápas, pokud by měl zájem. Už jsme teda v pohodě, nemáme žádný spory spolu, ale klidně bych si s ním zápas dal, kdyby měl zájem Matouš. Dobře, já jsem to jenom chtěl osvětlit, to, co se vlastně stalo. Výborně, přátelé, dáme si staredowny. Staredowny ke všem zápasům. Byl to velice záživnej trash talk i této sestavy, co jsme... Pomožte mu někdo, měli. Aby sem vůbec došel ten alkoholik. Na pódium. Tak jo. Zatěho, připravenej ty smrad. Tak jo, Kobra to zakončil. Přátelé, staredown, Huha a Kobry, které taktéž uvidíte v MMA zápase na Clash of the Stars 6. Pojďte na to, pánové. To co je prostě? Halo. Co to je? Halo, to jsou ty hlasy.
Už je zase slyším. Kdo to byl? Velmi očekávaný zápas našich těžkotonážníků, kde většinou rozhoduje jedna rána, to je zápas mezi Kobrou a Huhem. Těšíme se na to, pánové. A jako další na pódium si svůj stare down přijdou dát Simonos, znovu zrození a pomalu Snakesy! Pozor, pozor. A dobrý fit, ale Simonos. Jo! Že? Že? Snake se ještě něco chce říct? Že, dámy a pánové, tady tohle teďka řešit nebudu, byl to stand-out, trošku zápletka, nic složitýho, těším se do zápasu, tam rozbiju hubu, nicméně naučil jsem se nový zvuk, všichni známe zvuky aut, Subaru a tak dále, a tak dále. Já jsem piloval zvuk formule, chci vědět od vás názor, jak dělám zvuk Schumiho formule. Chci to vědět, jaký mám jakoby potenciál dělat na podobeninu toho motoru, toho zvuku, jo? Takže odstartujte mi to, kurva! 3, 2, 1. Co? Přátelé, to byl Snakes! Co to bylo? Co to, co? My pochopitelně moc děkujeme i tvému protivníku, Simonosovi, který budete mít na konci října. Fight, další fight, Clash of the Stars, Simonos proti Snakesovi. No a stare down k poslednímu zápasu z této sestavy, to je duel mezi Malým Zmiozelem a Max Greenem. Max Green něco udělá, sleduj, sleduj. No jo. No jo, ten byl jasný, vole. Ten byl jasný. Já mi jsou fakt skoro stejně malý, akorát, že jeden je reálně trpaslík, ty vole. Max Green 680. Velmi očekávaný zápas, to je mezi Malým Zmiozelem a Max Greenem, taktéž, který uvidíte na šesté kartě Clash of the Stars. Tučňák z Godemu. Výborně, skvělá pozvánka, myslím si. Než se posuneme k další sérii, Minecraft máme tady jednoho hosta, který přišel vyzvat... Vem si mikrofon. Přišel tady pronést nějakou výzvu. Představ se nám a proč jsi tady? Já vás zdravím, tady Marek Podnikatel. Marek Podnikatel. Já chci vyzvat Diego Kotlera. Diego. Měl jsem s tím spory. Já jsem se dostal z nemoci a on mi to znovu přál. A Benda měl pravdu, že on je odpad společnosti, provádí kanalizace odpady, Diego. A Diego, pokud seš tady a nebo sleduješ, vyzvi moji příjmu. Přijmi moji výzvu, přijmi. A věř tomu, že v prvním kole tě tak zbiju jako ně, já tě venku na ulici nebudu mlatit. Protože by si si rozbil koule, ale přijmi moji výzvu, ukaž se, jaký seš frajer. A děkuji moc, tady ty organizace, Clash of the Stars. Takže lidičky, já vás zdravím všechny. Clash of the Stars. Děkujeme, uvidíme, jak se k tomu postaví Diego, ale my jedeme samozřejmě dál a pozveme si na pódium tentokrát dva zápasy. Kubo, slovo je tvoje. Je to tak? A jako první přichází aktér, který si říká, a vlastně i je samozřejmě, Kotlárovců, fitness youtuber Carlos Benda! A jo, soupeřem je nováček, další nováček v Clash of the Stars, Ladislav Tischer! Tohle ještě ale není pro Carlose Bendu všechno. Jeho dalším soupeřem je Dan
Maďar! Tyhle on mladí! Historicky přesný zápas, konečně. Teď už je to tak, jak to má být. To ale není všechno. Třetím soupeřem Carlose Bendy na 6. gala večeru Clash of the Stars bude Dolary Plzňáko! Tak to už by mělo být všechno. Jdeme na další zápas. Jehož aktérem bude profesionální kulturista Randis! A posledním, koho si pozvu na pódium, je sice nováček de facto, čeká ho první zápas v Clashi, ale myslím si, většina z vás a většina fanoušků Clash of the Stars ho velice Patrick. Dobře zná, hodně kontroverzní Žralok osoba, Patrick. Je to Patrik Žralok! No jasně. Máme teď na pódiu trošku nevšední množství bojovníků, určitě všechny z vás zajímá hlavně zápas, nebo to nechci takhle asi úplně hodnotit, ale tři soupeři pro Carlose Bendu. Nebudou v něm, nebudou v kleci proti němu bojovat všichni tři na jedno. Jasný, oni budou postupně, čekat, postupně. Ale v každém kole nastoupí jeden z nich. Okay. Budou se na Carlosovi střídat v určitém pořadí, které se dohodlo. Pokud Carlos bude ukončovat jednoho po druhém, tak skončí například během tří kol. Teoreticky ale může Carlos bojovat s každým tři kola, to znamená 9 kol. Je to pro Carlose Bendu veliká výzva. Těch výzev dostal Carlos Benda opravdu desítky, možná stovky, Carlosy. To mi asi potvrdíš. Bylo jich spoustu a my, abychom vybrali a uspokojili co možno největší množství těchto vyzývatelů, jsme se proto rozhodli udělat ten zápas takzvaný trojty. Carlosy, co to pro tebe znamená, taková speciální výzva, speciální zápas a jak se na něj těšíš? Nazdár, zdravím všechny. Je to speciální výzva, těším se na ní určitě hodně, protože zase to bude něco novýho, ale věřím, že to bude opět jenom taková další zastávka. Prostě healer, on bude respawnovat první dva kotláři, to byly takový NPCčka, tady tíhle tři, to jsou takový minibosové, no a po nich, jestli je porazím, tak si podám hlavního Itala, a to je Rytmus, že jo. Já si dělám srandu, jo, prosím vás, dělám si srandu. Určitě. Uvidíme. Já bych teda nechal promluvit postupně všechny tři tvé soupeře. Začneme z kraje. Laďo, představ se divákům, kdo jsi, co děláš, odkud pocházíš a proč si myslíš, že třeba bude zrovna ty, který Carlose sunda. Takže dobrý večer. Pánové, dámy. Jmenuje se Ladislav Fischer. Vypadal se v klidu, týpeček. Žiju v Anglii. Dělám tam bodyguarda, okay. Pracuju tam pro jednu společnost. No, takhle vám řeknu. Koukám na tebe, Karle. Koukej. Koukám. Tak jak říkáš, dva kotláry. Ale 160 kilo Diego. Víc. A měla si 130. Ano, to správně. A kam tím směřuješ? Protože takhle ti to chci říct. Ukážu ti to v ringu. OK, tak já to převezmu. Hele, tebe, co jsem viděl, vypadáš celkem dobře. I na svůj věk vypadáš velice dobře. A věřím, že mě třeba potrápíš. Třeba ano, třeba mě porazíš. U vás je problém v tom, že ani u jednoho z vás třech nevím, jak bojujete. Jo? Třeba jste skrytí talenti a třeba mě nahned zmlátíte. Já si to nemyslím, ale třeba to tak bude. A hele... Jo, proti věř tobě... Věř tomu, že jo. To už jsem slyšel dvakrát, člověče, od kotláru. U kotláru. Ale hele... Takhle, poslouchej, já nejsem kotlár za prvé. A za druhý, já koukám na tebe. Jak, co děláš ty, jak ty pracuješ na sebe. Bro, bude fajkrik. Ale já ti řeknu pravdu. Pro mě nejsi soupeř. Jo, to už jsem taky slyšel dvakrát, do prdela. Hele, nebudu to tady rozebírat. Prostě poznáš, co to je. Pořádná cigánská rána. To už jsem taky slyšel, hoši, to je klišé. A uvidíš. Přesně ty samé věci. Předej mikrofon. Hele, proti tobě až tak nic moc nemám. Já si myslím, že na zápas, já nevím, jestli půjdeš první, druhý nebo třetí, asi mi to je jedno. Ale jo, moje predikce by byla, že minuta a půl a jeden z nás vyhraje, uvidíme kdo. Ale chci říct, že proti tobě nic moc nemám, jsi mi poměrně sympatický.
tak je třeba i budu šetřit. Každopádně pro ti, co chcou sázet, tak jenom podotknu, že jsou povoleny, že jsou plný pravidla. To znamená, jsou povoleny lokty i kolena, což je 100% výhoda pro mě. Tak ti, co sázete, pochopíte. Let's go boxing! Dávejte všichni na něho a prohrajete. Let's go boxing! Věř tomu, chlape. Věřím. Věř tomu. Jinak bych já tu výzvu nepřijmul. Dan, believe in us. Věř mi. Je dobře, že si věříš. To je dobře. To je dobře. Druhý v pořadí bude bojovat proti Carlosovi Dan Maďar. Já vás zdravím tady všechny. Zdravím. Dane, ty máš tady velikou podporu. My už jsme tě na gala večeru Clashe mohli vidět minule, pokud se nepletu. Ty jsi rapoval nástupovku Diegovi Kotlárovi, je to přesně, tak? Přesně tak. Výborně, takže jsi rapper, abychom to všem objasnili. No, ano, ale rapovat v kleci nemůžeš, musíš tam bojovat. Já vím. Máš nějaké zkušenosti právě s bojovými sporty a myslíš, že budeš zrovna ty, ten, kdo porazí Carlose Bendu? S bojovými sporty takhle nemám zkušenosti, nikdy jsem nestál v ringu, nikdy jsem nebojoval, ale jak jsem viděl tady Karlita, jak boxuje, jak porazil, jakou údaj, jak je porazil Kotlárovce, jak si na nich udělal jméno, jo, na tady těch dvou amatérech těžkých, tak si myslím, že na něho mám. No zaklejet, jo. Jestli můžu, tak já zase něco k němu. On je vlastně tady Dan jediný člověk, kterýho nemám rád. Vzhledem k tomu, že jsem slyšel tu jeho nástupovku, Hrdý cigán, což je takovej hnusnej rasistický bullshit. Kde jsi to vzal, že to je rasistický? Kde jsi to vzal? Ale, přátelé, až kde jsi to vzal? Nech mě mluvit. No povídej, kde jsi to vzal, no. Jo? No. Až skončí tady to vysílání, přátelé, já ti udělám reklamu. Puste si jeho song Dan Maďar, Hrdý cigán. To je taková rasistická sračka. Ale v čem to je rasistický? Kdybych to věděl, že to tam bude hrát, tak já si tam nechám pustit Orlíky. Ale když o něčem mluvíš, tak to obhaj. V čem to je rasistický? O něčem teď mluvíš, tak to obhaj. Textu, ten text je... A o čem je ten text, prosím tě? Přesně, největší rasista, jsi tady ty, tak drž další čáve, ty vole. Další čáve. Ty tady mluvíš o nějakým textu a znáš ten text? Ano, poslouchal jsem ho. Tak ukáž. A je to bullshit. Tak tam o tom něco řekni, o tom textu. Hele, já už si přesně ty slova nepamatuju. No nepamatuješ. Nepamatuju, to, ale je to rasistická sračka, vole. Ty jsi chudáček. No nejsem chudáček, jenom nevíš, to, co o čem mluvíš. Nevíš, o čem mluvíš. Ten text. Hubu, když nevíš, o čem mluvíš. Nevyjádřuj se, vole, k tomu. Pro všechny a vole. A tak rád, ty prostě rasistická jako, sračka. Já jsem proti cigánům teda rapuju. Že to je pro všechny. Nebo o čem se tady bavíš? Nevíš, co mluvíš, seš úplně vypatlený dement. První si to pořádně poslechni ten text, pak se tomu vyjadřuj. Jo, demente? Díky. To jsem udělal a říkám, že je to rasistická sračka. Jasně. To je vše. Dolary. Dobrý večer přeju. Ty máš tady... Prvním mým slovem by se chtěl představit sem Doláry Plzňako a chtěl bych poděkovat tudlenství jakoby společnosti Klev Ožde Star, že mě přijala a mýmu Tomášu Polákovi, mýmu trenérovi. Ptej se. Přesně tak. Ty máš tady velké množství podporovatelů a fanoušků ano. A ještě větší samozřejmě všude po republice. Čím ses tak proslavil? Čím jsi ty fanoušky získal? No tak... Mě znají hodně olaských Romů, ano. Aha. No a... já jsem cvičil od malička, od mých 3 let dělám kung fu. Jo. Tak mě zaujal tady ten pán Carlos Benda. Aha. A začal jsem ho vyzývat na souboj, protože vím, že v médiích, na sociálních sítích, že má jméno a obzvlášť tady jakoby v Clash of the Star. O, tak jsem si říkal, že ho zbiju, protože on se neumí prát, ani mu to nesluší. On je ten, jakoby ten strom, jestli jste viděli Mrazíka, jak tam utíkali ty stromy. Já jsem viděl Carlos, jak tam dělá ty lapy, jak mu drží ten jeho trenér. Já vám to klidně ukážu. Co to dělá? Tak já nevím, kolik je říct, 189. Ani ti to neumíš. A víš, co je sranda? Že všechny 3 vás na tomhle porazím, vole. Jo. Za prvý, za druhý, Carlosi. Ano. Vy... A vy tady všichni, co slyšíte teďka, co já teďka říkám, Ježišmarja, otevřte lidi v oči. Nemůžete srovnávat kung fu, bojový umění,
s nějakým MMA nebo kickboxem, co to je novodobí. Já, co dělám kung fu, vzniklo před 6. stoletím našeho letopočtu. To je zbraň. Zbraň, Karle. Otevři oči, Karlíčku. Já to jenom ukončím. Kolik tě zbiju a tolik kde tebe budu šlehat kudlankou, že za druhý světový války, jak dělal tu válku, že nebyli tolik nábojů, tolik kudla, těmi kudlankuju s tuhle s tím prstem. Ty si budeš myslet, že jsi z Matrixu. Rozumíš tomu? Ne. A na to nekoukej, co mi udělá, že jsi velký, já ti to ukážu. Dědo, dědo, sedni si, dědo, sedni si. Už kýk, nebo buď, co, ty neumíš, neč si, ani ti to nestuší, když se neumíš prát, prosím tě. Ne, akorát jsi velký a máš svaly, no, neumíš se prát. Ani ti to nestuší, aby si se uměl prát. Já to asi ukončím tím, že hele, ty nemám rád, tolik, jako jo, ne, tak, zmlátím nejmín. Ale já proti tobě nic nemám, dopravdy. Já tě beru jako sportovce, ale tolik do tebe budu šlehat, že za druhý světový války nebyly tolik nábojů, kolik kudlanku dostaneš. A to je použiju jenom 3%. Karlíčku, neblázni, neumíš nic. Ale já se přiznám, že u toho člověka... Neumíš se prát toho, že jsi porazil jednoho člověka, nebo... Prosím tě, neumíš se prát. Já u toho člověka nevím, jestli to myslí vážně, nebo si dělá prdel, jako jo. Fakt, ale sorry. Prosím tě, ty ze sebe děláš Badrharyho nebo nějakýho MMA nebo UFC, že sebe děláš, ty se umíš, ty neumíš nic? Já ti odpovím, já ze sebe dělám amatérskýho MMA zápasníka, který se lepšuje, není profík, je to amatérský MMA zápasník, ale to ze sebe dělám, ano. Prosím tě, kdyby ten Kotlár neměl dole ruce, tak by tě z... Ne. Já jsem jeho, neumíš se prát, on by tě zlikvidoval. Ty jsi měl štěstí to, že měl ruce v ringu dole. Kdyby je měl nahoru, tak bys ti ji pustil a vydlejil by si z klece. A to ještě, ty se, no víš co, já proti tobě nic nemám, Karle, ale uvidí se to v ringu. Dolary, zakončíme to jedinou otázkou. Proč jsi oblečenej, jak tam nekonečnej? Dobře, než se posuneme ještě ke Žralkovi a Rendisovi, tak poprosím dalšího našeho partnera firmy EETG, distributora nikotinových a energetických sáčků. Doufám, když se jmenovalo minule ten zápas Deathmatch, tak tady s tomu budu říkat férovka, vole. Že to je jediný správný název na tady ten fight. Prosím, ať to pojmenuju férovka, ty vole. Takže pokud až budete připraveni, tak poprosím teda, abyste na pódium došli a pojďme se posunout ke Žralokovi a Rendisovi. Kubu, jestli máš otázku připravenou? Mám. Pánové, mimochodem teda vítáme vás samozřejmě mezi náma. Vy jste se ještě ke slovu nedostali, jak ty Rendisy, tak ty Žraloku. Vy oba dva se na sociálních sítích, hlavně teda na Instagramu ve storyčkách, prezentujete tak a vymezujete se vlastně vůči Carlosovi Bendovi, který já měl... Já jsem tady v nepřátelském území, všetci proti mě, ty vole. Který měl zápasy s Diegem Kotlárem, s Jardou Kotlárem, ty jsi ho dokonce vlastně Rendisy vyzýval hned po našem pátém turnaji Žraloku, ty si ho vyzval přímo i v kleci na našem pátém turnaji fyzicky. Takže dá se to považovat tak, když teďkon vy dva jdete proti sobě, že je to jako takový zápas o Carlose Bendu. Berete to tak, pánové, oba dva? No tak já doufám, že jo, no. Teď chci porazit Žraloka a chci přibrzdit kariéru tady Karlovi, no. A třeba od titul v těžký váze s Carlosem, myslím, že by to byl zajímavý zápas. Co ty na to, Karle? Já ti rovnou odpovím, pokud by to měl být zápas o mně, jak kdyby, tak pouze ty, pokud bys vyhrál, tak bych s tebou šel s Lobotomem, nechci mít nic společného. Takže budu držet palce tobě a jo, když vyhraješ, tak z mé strany jako tam to ano je a to jsem ti říkal od začátku. Super, tak to beru tohleto. No, tak to ti budu muset hodně zklamat, protože samozřejmě zadarmo to nebude a prosím tě, ne, nemůžem to říct jako zápas o Carlose Bendu, spíš bych to vnímal jako zápas, který skutečně po sportovní stránce by měl být nějakým způsobem zajímavý, protože samozřejmě Carlos dal čestný slovo, že se mnou nikdy zápasit nebude. Ale musím se toho Carlose trošku zastat, protože tady teďka, co se dělo po mojí levici, nevěří, že jsem jako kroutil hlavou, jo, protože skutečně, ano, pána tamhle úplně vlevo znám, vím, že v Plzni ho respektujou, ale kamaráde, třeba konkrétně ty si tady toho hodně namluvil, ale on zase není tak špatný, jako jak ty tvrdíš.
On skutečně trénuje, že je to chlap jako hora a jako věřím twist, tomu, pozor. Že když ho dostaneš dobrou, tak vole budeš, tak jako rozumíš, já to nemyslím špatně proti tobě, ale měl by si taky trošičku jako přemýšlet o tom, co říkáš, jo, protože já s ním do té klece chci a sám jsem uznal, že se může stát, že by mě mohl dobře trefit a vypnout, takže taky by měla být nějaká pokora, nějaká ústa, nějaký respekt. Ne, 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 teď se k tomu vrátíme. A Carlos mi vlastně vzal tu moji myšlenku, že máme takový precedent, protože vlastně ano, všichni jsme tady u toho stolu, tak máme v podstatě s Carlosem nějaký spor. Že ti skáču do řeči, oslovil jsi mě, já ti musím říct zpátky. Poslouchej, prosím tě, já vás respektuju jako sportovce. Ale vy si fakt myslíte, že proti kung fu to vaše MMA nebo nějaký low kicky použijete? Já osobně si myslím, to mě kopneš buty nebo ona, zlomí se vám noha, prosím tě. Na mě, já osobně si myslím, že ty na dlouho nevydržíš tej kleci. To máte štěstí, že jsem nepřinesl svůj váleček. Štěstí samozřejmě máme, ale myslím si, že ty na dlouho nevydržíš. Protože si myslíš, že ho dost podceňuješ. Já ho nepodceňuju, ty bys si neměl taky. Já ho nepodceňuju, Žaloku. Ne, ty ho podceňuješ. Já jo, ano, protože ty ho podceňuješ. Já ho možná nemám rád, protože mě tady, veřejně poškozuje, že tady o mě lží jako když tiskne, protože v podstatě jak blb jak puštok, prezentuje se jako chytrý proti vám, ale pak když si má něco zjistit, když jde mluvit, tak nemá, není štont, rozumíš mi, ale ty ho podceňuješ fyzicky a já se ho musím zastat, protože jako jsem se zastal Diega, protože neuznávám křivdy, jako jsem se zastal starý paní na zastávce, kterou peskuje revizor, tak se musím zastat jeho, protože ty mu teďka momentálně křivdíš. Ale proti a to já nemám rád, šanci. To se mi nelíbí. Hele, to je tvůj názor, já ti říkám můj názor, proti kung fu nemá šanci. Ale jaký kung fu, prosím tě, ty jsi kung fu neviděl ani z vlaku v okna, ty kung fu. Proti kung fu nemá šanci. No dobře, nemá šanci, výborně, jdeme dál. Možná se teda zastavme ještě, nebo vraťme se k té otázce. Randy mi na to už odpověděl, Žraloku, pokud by si porazil Rendu, stál by si o zápas. No takhle, já doufám, že Carlos třeba časem jako víš, protože čas otupí i ostrý břiž, že třeba časem jako se nad tím zamyslí, jo. Čas a otupí když jsme teda ostrý výzev, břiž. Carlos tady dostal spoustu výzev, vole, já bych pro něj měl taky jednu výzvu, ale ne je? Na fight. Carlosi, já mám tady pro tebe takovou nabídku. Můžeš si vydělat 80 tisíc. Ty si tady o mě nalhal spoustu věcí. Dám ti 20 tisíc za každou lež, kterou vyvrátíš. Tady hned na ruku. Přijmeš nebo ne? O někdo mluvil? Pokud Bendu nejsem tři cikáni, tak Carlosi, prohlásil si tady o mě, že jsem postoupil nějaký lékařský zákrok jménem lobotomie. Nejsem si toho vědom. Můžeš to dokázat, Marceli. Ano nebo ne? A děkuji Denizort za nového saba a Japa Dapa. Ty jsi prostě hrozný kretén. Jako já jsem hrozný kretén, výborně. Počkej, chceš si vydělat 80 talířů nebo ne? Já ti odpovím, nechci žádný peníze, prosím tě, ještě vzhledem k tomu, jak ty si je vyděláváš, ty vole. Já si je vydělávám legálně a poctivě. Ano. Ano. Ano, můžeš dokázat, že tomu tak není? Tak ti odpovím, tak do píči mám ti odpovědět, tak nemel. No tak odpovídej. No, hele, to, že jsem o tobě řekl, že seš lobotom, to jako byla, prostě to byla odpověď nějak svým způsobem i afektovaná, že prostě seš lobotom. Tak jak bych řekl, že seš blbeček, narušenej, tak jsem si v tu chvíli vybral slovo lobotom. Jo, a to, že tvoji fanoušci... To neznamená, že jsem si řekl, Žralok je lobotom, on určitě podstoupil operaci, ano, před pár lety, vím to, ne, to prostě seš píčus, seš lobotom a tak dál. No. To je, já to nemyslím, Milo, jako, je to prostě, protože mě sereš. A ty mě taky, mě by stačilo, že jsi jenom splet jsem se, protože třeba s tím Diegem, víš ty vůbec, co v tom výkonu on byl, ty si řekl, že je tam byl za vraždu a že je vrah, ale to není pravda. Dokončíme tady tohle, mě už ten Diego tak jebe, on furt něco zjede. Ale já jsem ti řekl, že s tebou jakoby v podstatě soucítím, já jsem ti vyjádřil solidaritu a řekl jsem, že Diego je prase, když ti nadává do mámy a do psa. To neuznávám, ale Kajo, ty si říkáš, že jsi chytrý člověk, tak chytrý člověk si do píči něco zjistí, než jdeš mluvit o někom, za co byl výkonu trestu. Já ti odpovím, kompletně, poslouchejte pořádně. Ten problém už Žraloka je, že mu vadí, že jsem od Diegovi řekl, že je vrah. Ano, to mi vadí. Měl jsi říct, že jsem člověka a držím hubu, dám hlavu dolů a neřeknu půl slova. Tak, OK, tak nech mě mluvit. A to je problém. Diego totiž není... On nevěděl, on... Ano, správně. Tak držu hubu. Takže Diego je za... Budeme mu ano, říkat za... A nebo co kdyby jsme mu třeba Diegovi říkali smrťák, jo, aby to bylo takový jako všelijaký. Diego prostě... Vzal nějakýmu člověkovi život. Afektu? A je jedno, jestli ho nazvu... Ale trestnímu zákonníku to jedno, není, Carlosi, víš? To jedno, na to existuje paragraf v trestním činu, pomluvím mimo jiné. Carlosi! Jsi úplně vygumovaný. Já jsem vygumovaný, ale stát si to vysvětlil jinak, když já jsem vygumovaný. Od teď budu, čestný slovo, od teď neřeknu, že Diego je ale že je teda smrťák.
Tak. To je v pořádku. A teď jsem spokojený. Ano, teď jsem spokojený. Teď jsem spokojený jako želva. Počkej. Vole, jsme tady kvůli zápasu, tvrdil, nebo kvůli jsem čemu, se soudil s Red Facem. Mám tady 3 svědky, sedí tady 2 vedle mě. Já jsem se soudil s nějakým Red Facem, tak to dokáž. Davaj. Kdo se s nima soudil? Počkej, co? Randy, já se posunu k tobě. Děkuju. My jsme ještě nezmínili to, Kikone, že díky moc za 6 top donation. A děkuji za prsa. Což si myslím asi dokazuje to, nebo je to příslib toho, že budeš velmi dobře připravený. Ty jsi se nedávno vrátil z Thajska, z tréninkového kempu. Mimo jiné i s Carlosem tam byl. Jak jsi spokojený s přípravou tam a jak se těšíš na zápas se Žralkem, který tě trošku opomíjí? Moc si tě nevšímá. Aha, one night in Bangkok, to je lore teďka. Jo, tak protože víš, že... Teď řeknu, jak tam jednu noc potkali pár hezkých slečen na ulici. A jak to dopadlo. V Tajsku jsme byli strašný. Teď se to dozvíme. A denně prostě s Carlosem trénovat. Všichni víte asi, jaký Carlos sportovec, jak ty tréninky bere vážně. Tak je to prostě Carlos Vémola. Aby jsme byli jasný a stručný, takže já budu připravený určitě. Myslím si, že budu lepší v postoji ve wrestlingu i na zemi. Takže tady v tomhle zápase asi není o čem. Jak sleduješ třeba tréninky a přípravu Žraloka? Měl jsi možnost vidět nějaké záběry? Jo, tak něco jsem viděl, ale co k tomu říct, no, tak všichni si asi uděláme obrázek sami, co on umí a neumí, no. Jako proti člověku nemám nic, ale jako sportovec stojí za hovno, no. Žraloku, jak to třeba vnímáš, že vlastně jdeš proti soupeři, kterého bude připravovat Carlos Terminator Vémola a kdo bude naopak připravovat tebe? Takhle vidím, že do toho šlape, do těch tréninků, to cením, protože jako sportovec předvádí obdivuhodný výkon, když to řeknu takhle. Nicméně rozdíl mezi náma dvouma je ten, že já to mám čistý, on ne. Jo? A jsem zvědavý, jestli mu ty steroidy pomůžou. Takže teď se budeš vymlouvat, až prohraješ, že jsem ale počkej, superé, já tamhle vidím, tam, že tam máš plechovku jako pití, ne křišťálovou kouli. Nebo ty si to vyvěštil z věc, že já prohraju, já neříkám, to že vyhraju. Steroidy. Ale samozřejmě nemůžeš vědět, jak to dopadne. To se dozvíme až o tu univerzu. No pojď, dobře, já to chápu, samozřejmě ano, věříš si, jsi mladý, ambiciozní, nadupaný, nasypaný jako kráva, si se ti svrtly kulky a něco se ti jako pravděpodobně nafouklo jinde. To se nemyslíš vážně. Chce psi, no myslím to budeš, až prohraješ, tak budeš brečet, že já něco beru a ty ne, jo. No tak jako brečet, já nebrečím, já to konstatuju. Budeš se na tohle vymlouvat teda, jo. Nevymlouvám se na to, mě to je jedno, hele, já jsem s tím OK. Tak proč jsi s tím přišel, ty vole? Teď se to chtěl říct, mu to je jedno a vytahuje to, ty vole. Že ty se ozýváš, ty nasypanče. Já jsem nikdy netajil. Jako kulturista jsem bral anabolické steroidy. Aspoň má ty koule to přiznat, ne jako některý. Tak ale on nemůže, protože je pod federací, vole, jako to je úplně logický, kdyby se s tom trošku vyznal. Každopádně já jsem se tím nikdy netajil, ale buďme upřímní, okay. Anabolické steroidy, pokud sypeš na zápas, tak spíš uškoděj. Skrz fízu a tak dále, přesně to je tak mimochodem. Přesně tak. Ono to škodí i na mozek, protože samozřejmě potom se takový dělo takovýhle věci, jako že si pak někdo má potřebu vymýšlet lži. Jo. Už to ne. Patriku, už to ne. Myslím, to stačilo, že teď kvůli zápasu a nechci další lež. Postem, nech to. Ale lidi, víte, co je smutný? Smutný je, že tady tu ten člověk vedle dostává, vole, plácajitel po ramenu za to, že tady lže, jako když tiskne, a já dostávám bídu za to, že jsem řekl pravdu. To je neuvěřitelné, v jaké žijeme době. Rendo... Máš tomu sledat něco? No. Ještě aby. Rendo, a kde vůbec jako vzniklo to, že je tady nějaký spor mezi tebou a Žralokem, Patrikem? Tak mezi náma žádný spor asi si myslím, že není. Tady to je jako já chci, aby jako nechali mluvit toho šamana zase, to byla prdel. A předtím jste mi nabízeli tady kutku, kobru, tak z toho jsem byl jako úplně zoufalý, že půjdu s takovýmhle alkoholikem, takže jsem rád, že aspoň můžu jít s jakž tak sportovcem a je to pro mě motivace do toho šlapat a trénovat naplno. Sleduješ na sociálních sítích nějak žralokovou přípravu a co si třeba myslíš, že budou nějaký jeho přednosti, naopak, co bude nějaká jeho slabina? Já to moc nesleduju, sledují to spíš kluci, kamarádi a kluci v týmu, ale myslím si, že jako postoj tam nic moc, že asi, myslím si, že taktika bude, že do mě vletí na začátku zápasu, ve mě chtí hodit na zem a tam něco vymyslet, ale na to jsme připravení. Myslím si, že mám můj head coach je nejlepší wrestler v České republice, takže jako na obranu, na takedowny jsme připravení. Jako určitě, takhle, co se týče toho Randy, tak si myslím, že ten bude chtít jít jako hodně na zem, protože pro toho trénuje Carlos a rozhodně ho nepodceňuju, myslím si, že nohy budou trošku slabší, ale je vidět, že v minulosti boxoval, takže jako určitě to nebude lehký zápas, protože já jsem řekl, že jediný, s kým by šel jedna vedle, je tamhle vedle jeho přísedící a ten to odmítá, tak jsem Randu si řekl, že to by mohl být zajímavý zápas, já nemám zájem zápasit s nějakýma prostě lidma, kteří jakoby nejsou sportovně nadaný, nešlapou do toho a myslím si, že Renda jako předvede skutečně jako dobrý fight
Ať vyhraje ten lepší. Věřím, že náš zápas bude jeden z nejlepších. Věřím tomu, ano, ano, věřím tomu, že náš zápas bude amatérský zápas, jeden z nejlepších. Yes. Os. Mám do toho všechno a věřím tomu, že ty taky. Přesně tak. Rendo, jak by si rád Žraloka ukončil? Tak samozřejmě první kolo TKO, jak jinak. Jaká technika speciální? V postoji anebo na zemi ground and pound, no. Dobře, OK, padlo to hodně, myslím si, že padlo asi úplně všechno, i když něco nejspíš ještě na Before the Clash padne. Pojďme se posunout k dalším staredownům. Tyhle mě budou stát všichni tři proti němu, nebo co? To snad ne, ne. Ano, přátelé, je to tady a jako první staredown si dáme k zápasu, kdy se do klece postaví čtyři bojovníci, 3v1. Férovka. A to je Carlos Benda proti Láďovi Tišerovi, Danu Maďarovi a Dolary Plzňakovi. To se jmenuje dolary vyloženě, jo? Eura, dolary, koruny, život je děvka. Po pořadě střídačka, ty vole. Tady ten je v pohodě, tady ten je sympatický. Ten mně připadá fajn. Zastav se tady ještě, zastav se tady ještě. Neutíkej, pojď sem. Pojď sem ještě. Já vím, že po mně chceš hodit protein, jdi do píči, čau. Já po tobě chci hodit protein, ty jsi maslo, ty vole. Tak to byl staredown k zápasu Carlose Bendy proti Dolary Plzňakovi, Danu Maďarovi a Láďovi Tišerovi. Opět něco, co Clash of the Stars přináší jako první do České republiky jako, a my se na to moc těšíme. No a jako další zápas, ke kterému si dáme staredown, bude duel mezi Žralokem Patrikem a kulturistou Randysem. Tak, jaký je kurz? OK. OK, ty vole. Jenom chci říct, Rendo, pojď sem zpátky. Aby si se mi neusypal, tak tady jsem ti přines dárek. Hej, vole, ty máš extra fit. A ještě chci říct jednu věc, někdo mi tady říkal, že Clash of the Stars dělám pro peníze. Lidi, prosím vás, 50% z mýho honoráře, který dostanu, dávám na charitu, to samý udělám z pay-per-view, jo? Nejsou to jenom planý slova, dokážu to. Ty se taky sklidni, prosím tě, jo? Buď v klidu. Proč tam je kluk s kamením? Já ho viděl. Ne. Tak my děkujeme Žraloku Patrikovi i jeho soupeři Randysovi. Jejich zápas uvidíte 28. října v O2 Univerzum. Tak, máme už 8 večer, docela to utíká, no a na řadě je poslední sestava. Okay. Na řadě je poslední sestava bojovníků, které tak taktéž uvidíte na nadcházejícím turnaji Clash of the Stars 6. A jako první myslím, přichází zápasník, kterého jsme už představili, měli se svým soupeřem první staredown na minulém turnaji přímo v kleci a je to rapper Icko! Přátelé, Ickův protivník je Elboy, to už všichni moc dobře víte, my jsme jejich zápas představili v kleci na Clash of the Stars 5. Elboy tu bohužel dnes fyzicky být nemůže, je to z důvodu toho, že se připravuje na zápas v Tajsku, ale my se s ním spojíme prostřednictvím online hovoru. Ano, máme to připravené, s Elboy se spojíme, teďka ještě malá vsuvka, máme tady dalšího nečekaného hosta, Anonymous se mu říká, jak jinak podle masky, pojď za náma na scénu a vypadá to, že nám bude chtít něco říct. Vem si mikrofon, slovo je tvoje. Ahoj čavale, já vás zdravím. Pokračuj, já sám nevím co čekat, takže jsem napjatý a poslouchám. Dovolte, abych se vám představil, moje jméno je Anonymous.
Jako vidíte, tak jsem anonymní, takže vám moc toho neprezradím o sebe, ale prezradím vám jednu věc, proč jsem sem dneska přišel. Přišel jsem sem vlastně obhájit svou čest, protože mi ho pošlapal jeden člověk, co tu je mezi vámi. Volá se Milan Bourák, já bych ho poprosil, aby přišel hore na pódium. Pojď! Pojď! Si myslíš, že ma budeš napadat nadávat mi? Urážat moju rodinu? Ty chcípáku! Tímto ťa vyzývám! Do klešu, do sedmičky, do klece! Jako nadzvednul! Denizor, děkuji moc za 150 korun. Tak máme za sebou další tentokrát anonymní výzvu. Ahoj. A my se posuneme k dalším už neanonymním, ale jmenovitým zápasům. Kdo je další na řadě, Kubo? Přátelé, teď přijde člověk, kterého vám ani nemusíme představovat. Jo? Prostě zná celá Česká republika. Je to legenda, rapová legenda ve stylu Kotlár Security! A jeho soupeřem opět velmi dobře známá tvář v rámci Clash of the Stars. Troufám si říct, i když v mladém věku, taky veterán Clash of the Stars je tam od prvního gala večera a není jim nikdo jiný než Marek Datel Valášek! Málem jsem se trošku zapomněl, to by byla škoda, protože jako další přijdou půvabné bojovnice. Obě jsou stejně pro vás známé tváře z Clash of the Stars. Ta první měla svůj první zápas na Clash of the Stars 4, svůj úvodní zápas vyhrála v naší organizaci a je to Michaela Miss Problém Dostálová. A její soupeřka, ostravská střela, Hanka, Krutohanka Gelnárová. A přátelé, jdeme si představit aktéry hlavního zápasu Clash of the Stars 6. Jako první z nich přijde mladý influencer. V Clash of the Stars už měl 2 zápasy, oba 2 vyhrál. Je to skvělý postojář i zemař, je to TikToker a jmenuje se Luke Tuma! Minecrafták! A posledním bojovníkem, kterého si dneska a teďka pozvu na pódium, je po menší zápasové pauze Filip Grznár! Tak, než se pustíme do řečí, tak poprosím ještě naši hostesku a Ringer Táňu, aby nám donesla náš šampionský pás, protože hlavní zápas mezi Filipem Grznárem a Luke Tumou bude o titul šampiona polotěžké váhy, to znamená kategorie do 93 kg. Tani, polož nám ho prosím takhle, ať nám stojí. No, mě už stojí. A no. Děkujeme. Aha. To je ten pás, o který budou pánové bojovat, o který se 28. října střetnou v kleci na gala večeru Clash of the Stars stojí, 6. Pás. Asi opět, abychom zachovali etiketu, abychom měli začít u našich bojovnic. A začnu teda, Haní, u tebe. Tebe čeká už 3. zápas, tentokrát ne podle pravidel MMA, ale podle upravených pravidel undergroundu, které jsem si vyzkoušel mimochodem i já. Jedná se o to, že zápas probíhá v postoji, jsou dovolené veškeré údery a techniky v postoji, v thaiboxu, lokty, kolena, kopy, údery, ale jsou povolené taky takedowny, různé zhody, podmety a tak dále. Pokud se někomu, některé z bojovnic podaří svou soupeřku sundat 3x v jednom kole k zemi, mám na mysli takedownem, a udržet ji určitý čas, pár vteřin na místě, na zemi, ustabilizovat tu pozici takzvaně, tak získává body, jako kdyby došlo k knockdownu. Takže ty pravidla jsou speciální. Míša je specialistkou spíše na brazilské jiu-jitsu, nebo spíše hlavně na brazilské jiu-jitsu. To může využít částečně, povolené nasadit škrtící páčící techniku v postoji a dotáhnout ji následně na zemi.
samozřejmě je to trošku jakoby na první pohled nevýhoda, ale Míša je mnohem zkušenější, věnuje se bojovým sportům x let, de facto celý život, zatímco Hanka je pořád ještě nováček, ale velice slibný a talentovaný nováček. Tak, Hanko, jak se na zápas těšíš a vnímáš to jako zatím největší a nejtěžší sportovní výzvu? Tak zdravím všechny. Určitě to beru jako svoji největší sportovní výzvu, protože Míša už má něco, má nějaké zápasy za sebou, už bojové sporty dělá dlouho. A spíš jsem to vzala i z toho důvodu, že měla jsem dva zápasy a pro všechny byly jako slabé, že jsem měla slabé soupeřky. S Hankou bych si dal kardio, já bych s Hankou se šel podívat na Kazmofil. Tak jsem konečně vzala i nějakou tu silnější pro lidi teda a dám do toho maximum a určitě věřím v to, že mi to strašně daleko posune. Míšo, jak naopak vnímáš ten zápas proti Hance ty? Co si o toho slibuješ a jak se na zápas těšíš? Teďka momentálně probíhá příprava v Postoji primárně. Je to pro tebe, ačkoliv si zápasníci MMA, něco relativně nového? Už to prý neluští. Tolik sparingu, tolik tréninku Postoje si asi ještě neměla. Jak ti to chutná, jak si to užíváš? Takže já nemám jakoby žádný očekávání. Nevím, jak zněla ta otázka původně, co od toho očekávám. Jak probíhá příprava, jak ti chutná postojová disciplína thaiboxu? Tak, jako musím říct, že pro mě je to teda taky výzva, protože já jsem postoj nikdy netrénovala, jakože fakt nikdy. Takže pro mě je to úplně španělská vesnice a do toho má Hanka o dost kilo víc než já, takže si myslím, že jestli mi dá dobře mířenou bombu, tak mě vyhodí z klece ven. Ale jako hele, tréninky mě baví, užívám si to, je to něco úplně novýho a je to prostě výzva a těším se na to. By si mohl postavit Grznára do rohu místnosti, aby ti držel vinily na čele. Tak poprosím další hosté. Čili tak kreativní s těma píčovinama, co vy myslíte, ty vole, to neuvěřitelné. Která je distributorem nikotinových a energy sáčku 7-7 a booster, aby nám na druhý pokus, doufám tentokrát úspěšně, rozdali dárky. Nám a taky bojovníkům a mezi tím se posunu k dalším účastníkům, k dalším bojovníkům na scéně. Filipe, tentokrát se posunu k tobě. Tebe čeká zápas o titul v polotěžké váze do 93 kg proti Luktumovi. Luktuma je dost ve srovnání s tebou neskušený bojovník, má mnohem kratší dobu nebo kratší čas, který věnuje bojovým sportům, avšak je velmi talentovaný, je mnohem vyšší, myslím si, pořád ještě těžší, čeká ho dlouhá dieta. Jak se na zápas těšíš a co si od toho slibuješ? Já vás všechny zdravím na zápas s mým kamarádem Luktumou, se těším. Musím říct, že jste nás trošičku přitlačili do toho zápasu, původně jsme ten zápas odmítali, protože se fakt známe dobře. Nicméně nakonec jsme si teda řekli mezi sebou, že do toho jdem, že si prostě dáme do držky. Na ten zápas se těším hodně, je to kvalitní soupeř, což asi už jako v mém případě jak nejde. Jdu o titul, který fakt chci, protože vzhledem k mému věku je to asi jediný titul, o kterým ještě můžu přemýšlet. Takže do přípravy jdu maximálně, nebo už jsem v přípravě vlastně 3 měsíce, takže to je nuda, když jsou kámoši. A není, vole. Bude to super. Není nuda, když jsou kámoši. Ten clash by měl být že v bojových sportech. Jsem koprul dostat, už zase. Žádný neuzmu. Jo. Ten clash by měl být zápas. Čekaj, takhle posu. By měl být vybalancovaný tak po těch letech tréninku a zápasení přece jenom domů. Aby tam byly bizáry a zároveň normální fighty. To je prostě ideálka. Jo, tady jste úplně v pohodě, že to tam je, to je dobrý. Říkám, je to pro mě obrovská motivace, jo. Doteď jsem jako měl normální zápasy, třeba i ze soupeřema, který jsem jako neměl rád, ale tuto je prostě asi něco novýho a fakt se na to těším. Lukáši, jak to vnímáš naopak ty? Ty jsi ten z vás dvou, ten mladší, méně zkušený, ten, od kterého se možná méně čekalo, že bys to mohl přijmout, protože je to opravdu velká výzva, zkušený bojovník a dobrý, kvalitní bojovník. Ty jsi byl teďka na soustředění společně s Hankou v Thajsku. Jak jsi to užil a dalo ti to, co jsi od toho čekal? Tak určitě, tak Thajsko bylo dost náročný, čekal jsem to takový a dalo mi to dost, protože já jsem třeba nikdy nekopal nebo nepoužal lokty jako ani kolena a tam jsem si to pořádně naučil, no, takže po té postojové stránce ano, hodně. OK, výborně, na ten zápas se velmi těšíme. Je to náš druhý titulový zápas v historii Clash of the Stars a uvidíme, kdo se stane
šampionem polotěžké váhy. Já se obratím na konec stolu, na Icka, který tady svého soupeře nemá. Za chvilku se... Icko má tady velkou, velikou podporu. Prosím, už neříkej. S Elbojem se za chvilku spojíme, alespoň online. Elboj je právě v Thajsku. Udělal si na nás čas, vstal v noci, je připravený, za chvilku se spojíme. Ale Icko, pojďme se obrátit k tobě. Vy už jste jeden zápas, jeden střet, jednu bitku na ulici s Elbojem měli. Prostě má jak to proběhlo, jak to dopadlo a jaký byl důvod toho konfliktu na Discordu. Přijel jsem, zbyl jsem, odjel jsem. Tak to takhle to probíhalo. Ještě si budeme dál povídat s Ickem, ale já poprosím režii, aby nám už Elboje hodila na led. Ano, už ho tam vidíme. Už Icko, já se přiznám, že jsem špatně ti rozuměl. Se ptal, jak to probíhalo, ano. Tak já jsem říkal, přijel jsem do Prahy, z Brna, tebe, zbil jsem ho a odjel jsem do Brna. Děkuju. Easy money. Možná by bylo i pro diváky dobrý říct, jaký bylo pozadí toho, proč se to vlastně stalo, co se stalo, nebo... Ale junior prostě dal ven video, na kterým fackuje mýho bráchy, chtěl si udělat prostě cloud na tom, že ho fackuje, chtěl být prostě hrdina, banditas teda. Určitě. No a já jsem mu kdysi říkal, že jakmile to video prostě bude venku, takže to budu řešit. No a takže jsem se postavil za svou rodinu, někteří mě za to jako disujou, což nechápu, protože podle mě v životě nemá někoho, kdo se za ně postaví. Já jsem to udělal jsem podle mě frajeřinu, normální věc. No a teď jsme tady. Teď jsme tady, těšíme se na váš zápas. Váš zápas má speciální pravidla, proběhne podle pravidel Thai boxu, to znamená pouze v postoji, lokty, kolena jsou dovolené. Avšak fighteři na sobě nebudou mít žádné rukavice, pojedou takzvaně bare knuckle na holé pěsti. Mua. Takže opravdu velká řežba a spoustu katu a krve se dá očekávat. Já se pokusím spojit teda s Elbojem, obrátím se na něho, doufám, že nás Elboji slyšíš a zdravíme tě do Thajska. Dej nám nějaký signál, že se zdravíme, slyšíme přesně tak, vidím, že ano, spojení je kvalitní. Elboj je na přípravě. Vy mě tě slyšíme, zdravíme tě. Elboj je na tréninkovém kempu v Thajsku. Elboj, řekni nám, jak si Thajsko a tréninkový kemp užíváš, v jaké jsi formě a co nám tady do Česka vzkážeš. Děkuju za drede, díky moc, děkuju. Tak prvně zdravím všechny, kteří jsou tam v duplexu, zdravím všechny sledující a hlavně zdravím svoje bandita z bratana. Pan se máte všechny dobře, stejně jako já. Banditas. Na pláži, relax do půlnoci. A zápasu řeknu jedině, se velmi těším na toho Icka a není co k tomu moc dodat, nemám jakoby upřímně nějak na hladu mluvit nebo rozebírat to, jsem plný přípravě, makám a těším se na to, mám celku. Dobře, je mi dobře slyšet. Dobře, trošku hůl. Říkám, že jinak jsem plný proudu. No. Ne, v pořádku, já myslím, že spojení je relativně dobré. Řekni nám jenom, jak probíhá příprava, jak často trénuješ a jak si pochvaluješ zatím život Thajsku. Ty už tam si poměrně dlouho. Kdy se na tebe můžeme těšit zpátky, kdy se vrátíš k nám do Česka? Mě Praha už chybí a už to bude za chvíli, ještě nějak 15 dní tady budu do trénu, co mám, co jsem si slíbil a přijedu do Prahy v první formě a budu moc trénovat s svým trenérem Martin Pondeckým. To jsem rád, že za tebou nebudu muset do Thajska, ty vole. Jsem rád, že za tebou nebudu muset do Thajska. Však tím ty jsi jenom v Brně a v té svý vesnici. A brácho, ty jsi jen do Brna a do té svý vesnici, ty nikam nám nejezdí, takže chvíců vám. A už mi nechmluví. To se má dýšel Adama teďka, jezdíš jenom do Brna do té svojí vesnice. Thajský box bez rukavic, myslím si, že to je neskutečná věc a jsem na to velmi hrdý a těším se na ten zápas. Výborně, těšíme se na to taky. Elboj, my ti děkujeme, přejeme hodně síly a hlavně... Tady je v četu čurák palci, hovno. Bro, dík za dnešní content, tu a dušku, jak má fušku a štěstí, to je na pěstí, je to hezký. Aha, zajímavý. Díky Elboji. No a my se samozřejmě musíme přesunout i na dvojici, které jsme ještě nedali slovo, a to je Datel a Kotlár Security. Asi možná na úvod se sluší
pogratulovat, protože vy jste to teď oznámili, Máro, budeš tatínkem, čekáte miminko, takže gratulujeme. Děkujem. Za Clash of the Stars, tobě i Báře. A pojďme se teda věnovat zápasu. Tak pánové, kde se to vůbec vzalo? Kde se vůbec zrodilo to, že vy dva mezi sebou máte spor, protože lidi to psali i dost často pod veškeré příspěvky u nás na Instagramu i pod videa na YouTube, že proti sobě jdete, ale spolupracovali jste spolu na jedné písničce. A hele, na dalších věcech, takže proč spolu vlastně máte ten spor a proč spolu budete mít zápas? Hele, je to tak, spolupracovali jsme spolu, protože vlastně Jardu zastupoval můj kamarád Vojta Hlaváček, kterýho můžete znát, a chtěl mu prostě pomoct, viděl v něm potenciál a měl s ním prostě nějaký plány. Celý to vlastně ztroskotalo na tom, asi jako ve zkratce, abych tady nemluvil 10 minut, tak to ztroskotalo na tom, že Jarda si myslí, že z jednoho shlédnutí na YouTube je výdělek prostě jako jedna koruna, takže podle jeho výpočtu klip, co vydělal 3 miliony lidí, tak si myslí, že vydělal 3 mega, takže tím pádem si myslí... 3 mega, co lžeš? Tak tím si myslí, že jo, vlastně, že jsme ho podělali, tak respektive Vojta. Tak ty peníze držíte, a proč to děláte? Další věc vlastně, že jste to, že to je vlastně pomoct, píčovina. Jste mě okradli? Jste frajeri? Kdyby za to bylo tolik prachu, tak já... Když si vás ocenil, bych se nasral, ty vole, já na vás seru. Tak domluv ty, pak budu mluvit já. Mluv, ale nelži. No, jenom jsem chtěl říct, že Jarda si myslí takovýhle nesmyslný věci. Ale když mi chtěl pomoct. Můžu domluvit nebo ne? Tak mluv, ale nemluv blbosti, ty vole. No, tak kdyby to takhle bylo, tak by asi svět byl docela růžový. Co ty o tom víš, ty tam u toho nebyl, hele. A já bych třeba nebyl tak fíjný, kdyby za jeden tam u toho nebyl. Bylo jedna koruna, ale dobrý. Hele, do toho čekal jsem, to řekne, no. Dobrý, jo, proč se do toho seru? Protože jsi měl spor s Vojtou, začal si to hrotit na netu a začal si do toho tahat mě, že jsem i já sráč a že jsem tě podělal, já když jsem ti nic neudělal. Že jsi mě podělal. Tam jsem ti já pomáhal, sdílel jsem ti to, šel jsem ti do klipu a nic za to nechtěl, kamarád, protože ano, jsem ti chtěl pomoct, kurva. A začal si disovat i mě. Ty jsi mi chtěl pomoct čím? Či vole. S čím? Já nepotřebuji tvoji pomoc. S tím, abys prorazil tehdy, vole, když ještě si začínal, vole. Skrz tvoji pomoc, jo. Bizar, jo, ty vole. Jsi normální. Pamatuješ se, když jsi přišel do kleše, kolik tě znalo lidí, ty? Já nejsem bizar, ty vole. Prober se, ty vole. Jardo, vidíš si do huby? Já si tam vidím, ale ty asi ne, kamaráde. Jestli si vidíš do huby, tak by si tam měl strčit nějaký kus a držet hubu. Ale ty jsi na kuky, nebo co? Co to řek? Prosím? Ty budeš táta a podívej se, jak mluvíš, jak se to chováš. No, na kluky nejsem, ale to bych tam to p***zil, abys držel. Jsi na kluky, ty vole, když chceš kluka, ty vole, tak si ho najdi, když budeš táta a děláš ostudu sám sobě i svému dítěti, prosím ty vole. Tě, tak s tím, že já budu táta a dělám ostudu, drž pěkně píču, protože ty máš x dětí, ani nevíš, kolik jim je let do píči, řekl jsi to v rozhovoru. Života, a ještě vole, se tomu smál, přijde tady někomu vtipný, ty vole, že Jarda má děti a ani neví, kolik jim je let, ty vole. Já vím, že budu táta, právě, já vím, že budu táta. Nedokážu si představit, že bych nevěděl, kolik je mým dětem let a nevídal se s nima přístup, nestraž, takže o tom, že já budu táta, ty držíš píču. Nestraž se mě po špině, proč to děláš, Ašku? Protože jsi udělal sociál, který, vole, podělává lidi. Jak podělává lidi? Ty jsi šel do mého videoklipu, tam si mě, já tam, hele, já jsem ani nevěděl, že tam budeš. Já jsem tě tam nechtěl. Já jsem ti tam nechtěl v tom klipu. On to udělal za mě dali. A proč mi teda proč mi ten osvolení. Den děkoval, ty pičo? Jak ty pičo? Proč mi děkoval ten den, že jsem tam přijel, že jsem ti pomohl? Co ti mám říct, že jsem vypadný? A psal jsi mi zprávy, vole, jak jsem v pohodě a takový pičoviny. Já jsem slušný člověk, který proti tobě nic neměl, rozumíš? Tak se podle toho chovej a nevyskakuj na mě. Hele, dodám tady jenom jednu věc, jo. A nemluv hlouposti. Ty furt máš keci o tom, vole, jak jsi furt máš keci, ty vole. Jaký jsi frajer. Já nejsem frajer. A nikdy jsem nebyl. Mluv. Hele, ty mluvíš o tom, jak jsi frajer, jak jsi real, vole, jak jsi prostě správnej. Já nejsem. Ale jenom tady zmíním jednu věc. Já jsem ten nejhorší člověk, co každýho seru, hele, každému vadím, ty jo. Furt někdo máte proti mě nějaký problémy. Já nevím, o co vám jde. To je nějaký core video, život, co to je, vole. Dělám si to, co mě baví, tak se mě nevšimejte, jestli se vám nelíbím. Kdyby to takhle bylo, tak tady, vole, na tebe není nasranej x lidí, vole. Co jsi říkal?
že kdyby jsi říkal pravdu, že jsi takhle dobrý člověk, tak by tě nehrotilo tolik lidí, vole. Víš, kolik mě napsalo lidí od té doby, co se nebavíme, vole, že jsi podělal, že ti tak pomáhali, že tě vozili na koncerty a ty se pak ještě zjebal za to, jo, že vole, říkali, nemohli jeden den, že tě vozili zadarmo. Už vím, oni říkali. X práv, že ti někdo půjčil prachy a zase se na něj vysral takový. Co to tady já to mluvíš? Klidně zveřejním na mém Instagramu. Až jsi mě pošpinit, ale přitom já proti tobě nic nemám. Hele, no já proti tobě něco mám, protože se mi fakt nelíbí to, jak se chováš. Hele, můžeš mi vysvětlit, co ty jsi za pozera, že dva dny zpátky pozer, napíšeš takovouhle slohovku o tom, jak já jsem píča, že jsem kokot. Víš, co jsi napsal do toho příspěvku před dvouma dněma? Ano, vím. Že by si šel, ne, teda ne. Víš, co jsi ti řekl do toho videa? Napsal jsi to do komentáře. Českým národem? Že mi strčíš p***ou, by seš na hlavu? Napsal jsi to. To kdybych si mi řekl, tak si nakouřím, ty vole. Napsal jsi to po ten příspěvek. No oči, bys mi to řekl. Do, na telefony každý frajer, ty vole. Napsal do telefonu každý hrdina, ty vole. Hele, napsal jsi to po ten příspěvek do komentářů. Napsal jsi tam, že by si nebudu nikdy držet hubu, za mě sedět. Že by si, že tě tak seru, že by si šel za mě to sedět. Tady kecáš. A dneska přijdu sem na kleš, stojím dole a ty s úsměvem za mnou. Ano, ahoj, ty protože jo, mám aspoň nějakou úctu. Ty jsi za pozera. Já mám úctu k člověku, já jdu s tebou do zápasu. Poza, vole, že někomu říkáš, jdu, že ho zmládíš, že za něj půjdeš sedět a pak se mi tady usměváš do obličeje. Tebe budeš sedět, co mluješ? To, já to mám vyscreenshotovaný, já to dám není na Instagram, napsáno, dneska Marku, všechno, ale dám na můj Instagram, hej, dám tam screenshot, co hej, jsi napsal a máme, a, sorry. Není to pravda, já jsem nic takovýho neřekl. Máme i natočený, máme natočený, jak jsi dneska tady choval, jak jsi za mnou přišel, no, jak co, se přetvařuješ. Dám to já na můj, jsem slušný člověk, já nejsem. A já to dám na můj Instagram, co mě za něho vole, říká, že někdo zmlátí a bude za to sedět. Co to meleš, já jsem nic takovýho neřekl. Ty vole, je to v komentářích dva dny zpátky. Poslouchej, necháš mě domluvit teď? Já jsem řekl jednu věc. Jednu věc jsem tam napsal. Že kdyby ty si mi to řekl do očí a stál bys naproti mě a řekl bys mi, že ty bys si přijel do Kaplice a udělal bys mi to, co jsi řekl, co dělají homosexuálové, tak víš, co bych ti udělal? Vykouřil mi p***. Jsi tě i odseděl, tomu věř. Ale já to dělat nebudu, protože já jsem normální člověk. Chápeš? Takže asi tak. Dneska dám na můj Instagram to, co jsi včera nedávej napsal. Nedávej nic na Instagram, nikomu to nezajímá, zajímá to prostě nula, poza. Nula lidí, hele, nula, nikoho. No? Myslím si, že si to vyříkáme v kleci, protože tohle to nemá smysl a já uděláme, hele, Marku, uděláme dobrý zápas. Hele, Vojta má záběry, který mají třeba 5 hodin, 10. Marku. Tam je takových věcí, vole, kde je vidět, poslouchej, jak já jsi na to, smrt. Kašli na to. Všechno to zveřejním u mě na Instagramu, hele, tak se na to lidi sami podívejte. Jak chceš, mě to je jedno špině, jak chceš. Moje jméno ty nepošpiníš. Můžu špinit něčím to, co jsi udělal. A to nemáš. Na to nemáš, já jsem real, já nejsem fake. Real. Hele, Jardo, ale abysme se trošku toho, jo. Mám tady normálně dobrý zápas, Marku. Já tady mám jednu pozitivní respekt, věc, můžu? Respekt MMA, já MMA respektuju. Já hej, víš, co ti řeknu? Já bych nikdy v životě si nedovolil dělat to, abych udělal ostudu tomu, že já tam půjdu a budu tady dělat šaškarny. Já jsem normální člověk. Já mám tam taky si s tebou stare down, respekt, pak se uvidíme v kleci, všechno si tam vyřešíme. Hle. Nepotřebuju kolem toho divadlo. Jo, takže asi tak, Marku, to je všechno. Hle, dobrý. Užij si to pošpiňování. Hle, Jardo, ty se chováš jinak na sociálních sítích, říkáš jiný věci. Proč a teď asi jsi si uvědomil, jako, že si chceš získat lidi, tak se úplně najednou jako otočil o 100%. Zajímavý. Hele. Chtěl bych jenom říct, jak že 100%? My, víš, jak jsi jak, říkal, že Vojta tě podělal, posloucháš? Ano, Vojta mě okradla, ano. Chci jenom říct, že jak jsi říkal, že tě Vojta podělal, že tě vzal nějaký věci, vole, takhle. O 400 tisíc bych chtěl minimálně jenom dorovnat jednu věc, kterou jste si s Vojtou nevyřešili. Protože nechtěl udělat smlouvu. Ty když 400 tisíc z YouTube videa. O tom, že mě zastupuje. Z klipu, jasně. O tom, co udělal na moje jméno. Udělal na moje jméno. Normální kanál internetovej. Prodával si se mnou merch. Jak si to mohl dovolit? Všechny čísla, no, kolik to stá. Kde jsou ty peníze? Kde jsou ty peníze? Tam je plno čísel. Tam jsou 3 miliony zhlédnutí. Spotify to samý. 3 miliony zhlédnutí, jsou 3 a merch miliony. Si prodal. Jo. Se mnou, s mojím jménem. Jardo. Na mojím jméně jsi si vydělával, Vojto, že se nestydíš. Všechny na Cigánovi. Čech na Cigánovi vydělává. No jo. Kde to žijeme? No, dobře, pane, já vám do toho skočím, ještě jednou musím. Klasická rejskarta, nemáš argument, tak musíš vytáhnout svoji rasu. Já tady chci vrátit, podle jakých pravidel půjde zápas. Kluci si to budou vyříkávat podle pravidel MMA,
bez rukavic, opět novinka na českém trhu. Marku, jak vidíš, že ty si nedáš rozmluvit. Poslední věc, máme tady už ještě další hosty. Jak jsem říkal, Vojta, ty jsi říkal, že ti dluží nějaký věci, tak abych to tady trošku... Chci to tady trošku srovnat za Vojtu, protože... Jak to můžeš za něho protože srovnávat? Vojta, ty jak jsi, si to můžeš dovolit za něho srovnávat věci? Ty jsi u něj jednu noc spal, něco jsi tam nechal na posteli. Kdo ti přijde z nich nejinteligentnější? Sedni si na to. Bylo to vedle tvý postele, takže... Sedni si na tohle. Aby ti to nechybělo doma. Sedni si na to. A nebo to dej tam svoji ženě, jestli máš ženu. Ale nemusíš tady Jardo hrát, že to není tvoje, kámo. Cože? Dobře, posuneme se dál k dalším bodníku Kupo. Ty jsi měl otázku. Sedni si na něj, určitě. Ale přebarví ho na černo. Jdeme vyhulpa. Posuneme se k dalším. Kluci, už toho bylo opravdu dost, budete mít i Before the Clash, který bude sledovaný. Ostuda, a tam bude prostoru si toho říct navzájem až moc. Tak, pojďme se taky věnovat našim dalším bojovníkům, které tu máme. Míšo, tebe jsem se chtěl zeptat. Je to dost pikantní záležitost, protože na minulém turnaji Hanka měla zápas s tvojí svěřenkyní, Satnady. Jak bys si zhodnotila Hanky výkon, co na to říkáš? No, tak my jsme si před tím zápasem říkali, jestli je Hanka opravdu kruto Hanka, protože samozřejmě z toho jednoho zápasu, který trval fakt asi 10 vteřin, z toho jejího prvního, tak z toho se nedalo usoudit vůbec nic. No, ale jak pak naběhla prostě na Satnady, no tak jsme zjistili, že fakt jako je docela krutá, že to je kruto Hanka a že tu přezdívku má jako real a že je prostě dobrá, no. Real to je přezdívka. Asi celý. Bylo to tuším i vlastně první KO mezi ženami v Clash of the Stars, Tomáši. KO asi ano, měli jsme tam technické KO, ale tady to byl one punch, walk away KO, takže to byla velká paráda. Já jsem dostal ještě informaci, že máme ještě jednoho hosta. Už tady na pódiu byl, je to Patrik Žralok, který má ještě něco na srdci a ještě nám chce něco sdělit. Už ne, už tamhle nic neříkej. Rovnou může jít do píče, ale... protože vím, co chce udělat ten dement. Nevím teď, co... Na koho si dělal chlapa nám před hotelem, co? Na koho si dělal chlapa? Na koho si dělal chlapa? Já chci jenom říct, že to je největší konina tady, protože když jsem ho dneska potkal... Ráno si dělal chlapa, když jsi věděl, že nemůžu nic udělat na veřejnosti před kamerama, tam si na mě cukal, tam si dělal frajera, tak tady máš, tak se ukáž. Ty debile, vole, už drž hubu, vole, nikoho nezajímáš. Když jsem ho potkal dneska na hotelu, tak neřekl ani píču, vole. Říkal jsem, pojď, můžeme si to vyřešit někde vedle. Ne, vole, necháme to na Clash 8, píčo, ty. Ano, přátelé, jak už řekl Tomáš a jako první... Če, to není GG, to je jedno, žraloku, ale kurva, proč to zoomujou, vole? Žraloku. Nechci to pokoušet. Vyřídíte si to po stairdownech. Proč kameraman zoomuje, vole? Borci, dáte si to až po stairdownech, jo? Žraloku, po stairdownech. Já jsem ti nabídnu, že může mít do gymu si dát sparing, ty se posral jak malá holka, ty debile, vole. Drž hovu, už vypadni, Žraloku. Jak už zmínil Tomáš, Icko tu nemá soupeře fyzicky, tak si dáme aspoň fotku, Icko s Tomášem. Přátelé, Icko! Luk tu má, jo. Icko proti Elbojovi, okay. Pikantní zápas v thaiboxu, bez rukavic neboli bernakl, ve váze 80 kg, na to se moc těšíme, velmi zajímavý zápas. No a jako další zápas, ke kterému si dáme stare down, bude mezi Datlem a Kotlárem Security. Já už mám za 100 p***, ale já se to dám pryč. Já jsem viděl, jak to sebral ze země píčus, vole, já si počkám. Ne. Kam on si ho prostě strčil do kapsy, vole. On si ho strčil do kapsy na zadku. Co na to vypadáš, do p***a, má strčený v prdeli? Teď po sobě hází. Už neházej. Už na sebe jenom mrmlej něco. Už dobrý. Marek Datel Valášek versus Kotlár Security, další pikantní zápas, který uvidíte na šestém turnaji Clash of the Stars. Předposlední
dvojice, která si dá stare down na dnešní tiskovce, bude Hanka Gelnárová a Míša Miss Problém Dostálová. No, to je v klidu. Pohodičkos. Tak. Hezký. No, kurz. Nabitý holčičí zápas podle pravidel underground. Kurs. To je mezi Hankou Gelnárovou a Míšou Miss Problém Dostálovou. A aktéři hlavního zápasu 6. turnaje Clash of the Stars to je Filip Grznár a Luk Tuma. Děkuji, Voltra, děkuji. To je sladký. Ty píčo, VTF? Nejen souboj o pás do 93 kg, ale i souboj generací, tak by se dal nazvat zápas mezi Filipem Grznárem a Luktumou. Přátelé, a to jsou všechny zápasy, které uvidíte na konci října na 6. turnaji. Tomáši, bylo to náročné, když se podíváme náročné, od sebe. Vždycky, myslím si, skvělá poznámka. My už jsme tady opět jako na pláži, Kubo, ten náš plážový outfit dneska celkem sedl. Patrik nám to tady vysypal krásným pískem. Každopádně, skvělá pozvánka, jak jsem řekl, na nadcházející gala večer Clash of the Stars 6 One Night in Bangkok už 28. října v hale O2 Univerzum. Ještě stále pár desítek, možná pár nižších stovek lístků najdete na Ticketmasteru a Ticketportálu, takže si ukořiste ještě ten svůj. Dneska, přepokládám, do půlnoci budou všechny pryč, takže neváhejte, kupte si lístek a vidíme se tam. Tak čet, pocity? Za mě takových 7 z 10 bych třeba řekl. 6-7. Docela v klidu, jsou tam docela dobrý věci, jsou tam slabší věci. Aladža bude asi v dalším až, tam má být asi v sedmičce a tam má být i Gapa. Čet, hodně lidí psalo, kde je Gapa. Gapa neměl být na tady s tom, ani Diego Kotlár. Oba mají být až na Clash of the Stars 7. Takhle to říkali, takže uvidíme, jestli to teda fakt bude. Ale to říkali i u předtím, že u toho, jak tam žrali ty žebírka, takže tak. To je kdy? To bude leden zhruba. No, v lednu bude tiskovka a bude to tak z únoru, si myslím. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!